Tak já vás vítám na dnešní přednášce. A je to v podstatě předpremiéra přednášky, kterou připravujeme na listopad v zoologické zahradě Vyškov a je na téma kvantového vesmíru. Je to jakási kompilace předcházejících přednášek, které se týkaly teorie relativity, standardního modelu mikrosvěta a vzniku vesmíru. Bude to rozšířené samozřejmě o věci, které souvisí s poznáním z posledních měsíců v oblasti jak kvantové fyziky, tak astrofyziky. Já jsem si na úvod vybral takový svůj oblíbený obrázek. Není to téma šovinismu, když to tak může na první pohled vypadat. Ale kouzelným způsobem zobrazuje vlastně, co to, v čem tkví ta myšlenka touhy poznávat věci. A současně zobrazuje to, že pochopit nějaké věci v určitých souvislostech není úplně tak jednoduché. Zůstávají tam otevřené otázky, na které odpovědi nejsou. A to je právě ten princip té touhy, ty věci poznávat a vnímat a seznamovat se s ním. A tady ten kouzelný člověk, který se do toho vesmíru dívá, tak se na ně zřejmě dívá, protože je tam spousta tajemných věcí, které nelze pochopit. Možná celé řadě problematiky rozumí, ale není schopen a pravděpodobně nikdy nedosáhne celého toho obsahu, který příroda vlastně ve svém objemu zahrnuje. A že to není jenom můj názor naivní, o tom svědčí i prohlášení, nebo jeden ze slavných citátů pana Weinberga, který ve své knize Svění o finální teorii v tom citátu uvádí, že přiznává k určité sklíčenosti z toho, že celý život pracoval v nějakém teoretickém rámci, který nikdo kolem něho nerozumí. A je to docela běžný jev, lidé, kteří se v tomto světě pohybují, tak s tím sami mají problém a předávat své myšlenky a v dané době, kdy k těm objevům dochází, je někdy skutečně problém a najít porozumění pro jejich obsah. Takže téma dnešní přednášky je kvantový vesmír. Proč kvantový vesmír? Pochopit vesmír jako celek v podstatě znamená rozumět tomu nejmenšímu, z čeho se vesmír skládá. To je kvantová mechanika, kvantová fyzika, teorie částic, teorie mikrosvěta, teorie prázdného prostoru. Z těchto pojmů se ten celý vesmír skládá a vytváří ty velké uskupení hmoty a tyhle ty jevy toho mikrosvěta svým způsobem formují i jeho historii, i budoucnost celého vesmíru. A tady je uvedena jedna taková myšlenka, že lze popsat, jak se věci chovají, ale nesmíme se ptát, proč. Já se s tím úplně nesouhlasím, protože právě to proč je ta motivace, proč to ty lidi dělají. To poznání, to je prostě rutinní záležitost, která vyplývá z technologie, stavu poznání v dané oblasti vývoje toho poznání. Ale ta otázka, proč, je to, proč se tím lidé vůbec zabývají. Ten autor, ten Tommy Hay, v té své knize tu myšlenku uvádí proto, že pochopit, proč je nesmírně těžké a že se to nedaří. Jo. Ale tou hlavní motivací lidí, kteří v oblasti fyziky a jiných oborů, jakýchkoliv i v oblasti umění, je to, proč tomu tak je. Ještě na úvod zhrnu některé věci, s kterými na těch přednáškách často narážíme a vyplývají třeba z otázek a z diskuzí, kdy se prolíná faktické poznání, které se opírá o realitu, s pojmy, které nazýváme spekulace. Já jsem si tu přednášku připravil tak, aby vycházela z vědeckého principu poznání. A ten vědecký princip poznání spočívá v tom,
že spekulace je vždycky výchozím bodem, z kterého se poznání vyvíjí, ale nesmí na něm skončit. A spekulace je vlastně jakási úvaha o tom, jak by se ty věci mohly chovat. Vytváří se kolem nich nějaké myšlenkové principy, nějaké systémy, nějaké vazby, ale teprve z těchto spekulací se vytváří něco, co mu říkáme už odborná hypotéza. Z této odborné hypotézy se stane odborná teorie až v okamžiku, kdy jsme schopni předpovídat chování toho systému, který sledujeme. A předpovídat chování systému, který sledujeme, znamená spojit tu vlastní teorii s tím, co skutečně pozorujeme a co můžeme dokázat měřením. V tom okamžiku se z toho stává skutečná teorie. Já možná na závěr na nějakou spekulaci narazím, ale jenom proto, že budu chtít ukázat, co to spekulace je a že může být docela zajímavým východiskem pro to, aby nějaká skutečně dobrá vědecká teorie vznikla. Bez toho to skutečně nejde. Někteří autoři a někteří vědci tu spekulaci zahrnují, odsuzují jako pojem, ale je to jenom z toho důvodu, že se ocitají v příliš odborném světě a schází jim ten romantický jakýsi přístup k tomu hledat řešení a pochopení věcí kolem nás. Já tady mám ještě jednu takovou poznámečku, že vědecký podpis reality nemusí být realitou, kterou pozorujeme. To zejména v oblasti kvantové fyziky a teorie vesmíru, vůbec chování nějakých jevů v tom globálním vesmíru jako celku, se nedá srovnat s běžnou realitou, kterou kolem sebe pozorujeme. A aby jsme to vůbec mohli sami v sobě nějak střebat nebo vysvětlit, tak musíme používat nástroje, které to nějakým způsobem uvádí do analogii a interpretací a srovnávají to s tím, co my v té realitě vidíme. Ale není to tou realitou samou, protože ta realita se nedá zobrazit, protože se pohybuje ve světě, který prostě nemá s realitou nic společného. A nedá se popsat věcmi, s kterými se běžně v životě setkáváme, jako jsou rozměry, rychlosti a takové ty věci, které prostě jsou našimi čivy nebo tím, čím nás příroda vybavila, pochopitelné. Jenom na úvod, protože budeme spojovat dvě oblasti fyzikálního světa, který můžeme definovat jako makrosvět a mikrosvět. Tyhle ty dvě oblasti lze popsat nebo rozdělit do fyzik, který popisují nějakým způsobem makrosvět a část fyziky, která popisuje ten mikrosvět. Ten makrosvět se v zásadě od nějakého 16. století s Galileem a jeho empirickým přístupem k poznání a začal nazývat klasickou fyzikou, ten tý klasický fyziky, samozřejmě tak, jak je dneska obecně uznáván, je Isaac Newton a jeho teorie gravitace a jeho základní zákony o pohybu. V oblasti elektrických proudů, elektrodynamiky a magnetického pole do toho makrosvěta patří určitě elektrodynamika, již otcem je Maxwell, a do makrosvěta patří i teorie relativity, která z těch předchozích fyzik vytlačila termín, který nazýváme síla. Teorie relativity nahradila sílu, která by jako působí na tělesa, je projevem jejich chování, tak nahradil křivosti prostoru. A to bez výjimky. Ten makrosvět je tedy popsán, jeho chování lze popsat chováním prostoru. A to bez výjimky i ty Newtonovy zákony, jako třeba otáčení kola, ty klasické fyzikální zákony, ke kterým patří, já nevím, kinematika a tak dále, lze popsat teorii prostoru. Částečně to souvisí s mikrosvětem. V mikrosvětě podobně jako v tom makrosvětě je pojem síly vytlačen a je nahrazen
přenášením energie mezi jednotlivými částicemi prostoru. A ten přenos energií probíhá v rámci jakýchsi polí pomocí tzv. Intermediálních bozonů. Já jsem tady zase vytáhl asi tři osobnosti, které v tom sehrály klíčovou roli. Yang, který je na tom obrázku nejvýše, je člověk, který experimentálně potvrdil, že světlo má vlnovou povahu. Čímž přiřadil do té doby světlu nevídanou vlastnost. Do té doby je vlastně Isaac Newton se domníval, že světlo je jakýsi proud částic. A ten následující člověk, který se na tom obrázku vyskytuje, je pan Thomson. Pan Thomson naopak potvrdil, že světlo nemá jenom vlnový charakter, ale že má charakter částicový. Jeho syn za tou okolností dostal Nobelovu cenu za to, že potvrdil, že světlo má charakter vlnový. Dneska víme, že veškerá hmota, která se ve vesmíru vyskytuje v určitých rozměrech, má oba dva stavy, se může projevat oběma stavy současně, jak svým charakterem vlnovým, tak svým charakterem kvantovým. Jsou to termíny, na které narazíme za chvílečku, pokud až si budeme povídat o mikrosvětě. Tím posledním je Dirac, který patří vlastně k osobnostem, který vedle Schrödingera sepsal teorii elementárních částic a stal se zakladatelem dnes všeobecně uznávaného standardního modelu mikrosvěta. Čili v oblasti mikrosvěta se můžou částice, které ten mikrosvět tvoří, projevovat jako vlny, můžou se projevovat jako částice, tomuto chování říkáme kvantově vlnový dualismus. Kvantum znamená nějaká malá jednotka. I třeba kolo, když se otáčí, tak se neotáčí plynule, ale podle této teorie se ta energie mění v určitých nejmenších možných částečkách energie, kterým říkáme kvanta, čili to kolo se otáčí takto. To znamená, že my můžeme použít kvantovou mechaniku na popis mechanických dějů v přírodě. To znamená, že to, co vymyslel nebo definoval například Newton, je podmnožina poznání, kterou nám přináší současná kvantová mechanika. Tento mikrosvět je popsán celou řadou jakýchsi principů. Mezi ně patří jakési, něčemu, čemu dneska říkáme Heisenbergovy relace neurčitosti. O nich si popovídáme následovně a v podstatě to znamená, že ne všechny jevy se můžou odehrávat nějakým komutativním způsobem. To znamená, že můžeme zaměňovat například v rovnicích komutativní zákon, asi všichni znáte, levou stranu za pravou a výsledek je stejný, třeba mnásobení. V mikrosvětě toto neplatí, tímto se mikrosvět od klasické fyziky liší. Narazíme možná později na to, proč a jakým způsobem, jaký to má dopad. Dneska se tvrdí, že kdyby se celá fyzika, celý objem poznání v oblasti fyziky zapomnělo, ty knihy se ztratily a jedinou věc, kterou bychom o světě věděli, že je nekomutativní, takže bychom byli schopni celou fyziku v krátké době postavit na nohy znovu. Je to základní myšlenka chování mikrosvěta. A jaký je rozdíl úplně zásadní mezi makrosvětem a mikrosvětem, proto tam mám to nerovnítko, je to, že a současně to ty dvě fyziky, které v současné době popisují vůbec chování celého fyzikálního světa, od sebe liší naprosto nespojitelným způsobem je to, že v té makrosvětě je světa síla nahrazená křivostí prostoru. Neexistuje všechno, co se tady děje, je díky deformacím prostoru. Pro interakci mezi částicemi v makrosvětě používáme křivost prostoru. Ty dvě částice se třeba dotknou nebo spojí díky tomu, že kloužou v prostoru po určitých drahách a tím dochází k jejich kontaktu.
V oblasti mikrosvěta je tomu jinak. Tam dochází k interakci nebo k vzájemné výměně energie mezi těmi částicemi díky tomu, že si mezi sebou vyměňují nějaké částice, tak jako by si třeba mezi sebou házeli pingpongový míček a tím jedna částice předává energii té druhé částice. Čili k té interakci v tom fyzikálním světě nedochází díky tomu, v mikrosvětě díky tomu, podle této teorie, že by ty dvě částice se pohybovaly v nějakém křivém prostoru a tím na sebe interagovaly, ale tím, že si mezi sebou vyměňují nějakou energii prostřednictvím jakýchsi částic, kterým říkáme bozony. Je vidět, že tyhle teorie popisují svět úplně jiným způsobem. A je to asi největší problém současné fyziky, jak tyhle ty dva systémy fyzikálního pohledu na fyzikální svět spojit a najít spojit, protože jsou natolik diametrálně odlišné a natolik je popisuje jiná matematika, že jsou prostě neslučitelné. A ten, tady je uvedený na závěr jedna věta. V té klasické fyzice lze předpovídat výsledný stav chování nějakého systému na základě dvou veličin, a to je jeho poloha a jeho hybnost. Když tyto dvě veličiny známe, jakou má polohu a jakou má hybnost, hybnost je jakýsi hmotnostní stav částice, která se pohybuje určitou rychlostí, tak na základě těchto dvou veličin, jako jeho poloha, to jsou souřadnice v prostoru, jakou má hybnost, jsme schopni předpovědět, kdy se ta částice odstane v nějakém čase a jak se tam bude chovat. Nebo jak se chovala v čase minulém. To protože víme, jakou má rychlost a víme, jakou má hmotu, jakou má hybnost. V tom kvantovém světě tomu tak není. Kvantový svět neumí definovat současně polohu té částice a současně její hybnost. Ty dvě věci jsou neslučitelné a je tomu tak, že my můžeme buď přesně určit polohu částice, ale nevíme, jakou má energii, jakou má hybnost, nebo přesně zjistíme, jakou má energii, ale nevíme, jakou má polohu. Takže ten matematický popis toho světa v té oblasti mikrosvěta je čistě a pouze čistě pravděpodobností. Čili my jsme schopni určit, s jakou pravděpodobností ta částice někde je a jakou má energii, ale nejsme to schopni nikdy zjistit přesně. Tím se od sebe ty dva světy liší. A jakým způsobem úplně obecně my ten makrosvět a mikrosvět vnímáme? Ten makrosvět vnímáme tím, že se díváme, tady jsem použil jako příklad nějaké hvězdy, nějaké galaxie, díváme se na ty věci očima, vnímáme pomocí očí nějakých optických zařízení, jako jsou dalekohledy, radioteleskopy a podobně. A z nich si vytváříme obrázek, jak ten svět vypadá. I v tom nejběžnějším denním životě ten obrázek, jak věci kolem vás vypadají, jak se chovají, tak posuzujete podle toho, jak jsou daleko, jestli jsou v klidu nebo se pohybují, jak jsou těžké a jak jejich hmotnost, jaký má dopad na naše chování, kdybychom se s tím měli srazit a tak dále. Čili tím, v tom mikrosvětě tomu tak není. Já jsem tady si vybral jeden takový obrázek. Tenhle ten obrázek je pohled na vesmír jako celek. Takto vypadá vesmír, kdybychom všechny pozorované objekty promítli do jakési koule. Neříkám, že vesmír je koule. Uvidíme brzo proč. Ale ta struktura vesmíru jako celku vypadá přesně takhle, jak je tady namalované. Má jakousi takovou jakoby bunečnou strukturu, kde jsou v podstatě homogenně rozložené nějaké objekty. Ty objekty, které tady vidíme, to jsou ty bílé tečky, tak to jsou nadkupy galaxií. Ty nadkupy galaxií v sobě zahrnují desítky až tisíce galaxií jako takových, těch obrovských celků. A jsou provázány a působí na sebe gravitačně a všimněte si, že oni se vždycky vážou v jakési takové linky. Není to rovnoměrně zaplněná plocha, ale má určitou strukturu. Tuhle tu strukturu vytváří takzvaná temná hmota, která gravitačně působí na tyto hmotnostní celky a určuje jim tu charakteristickou bunečnou strukturu.
Bavíme se tady, jsem použil nějaké pojmy jako hmota, temná hmota, jenom pro zajímavost, to, co my vnímáme jako hmotu kolem sebe, to znamená to, co lze změřit, jasnost se změřit, vzdálenost se změřit a tak dál, je necelých 5% celé hmoty vesmíru. Z těch 5% asi 2% vůbec nevidíme, protože na ně nesvítí světlo nebo nemáme možnost změřit to záření jakýmkoliv způsobem v tom vlnovém rozsahu, který máme k dispozici. A zbytek té hmoty ve vesmíru, jakože tam je, tvoří nějakých 27% jakési temné hmoty. To je hmota, která se projevuje v celém vesmíru pouze svými gravitačními účinky, ale neprojevuje se optickými účinky. To znamená, že působí gravitačně na tyto velké celky, na ty nadkupy těch galaxií, gravitačně vytváří, posouvá je v prostoru, utváří a tak dále, ale my nevíme, z čeho se skládá. Čili pokud jsem hovořil o mikrosvětě, že se bude skládat z nějakých částic a podobně, tak ten mikrosvět, který známe, jenom v této oblasti, čili asi tak moc, respektive tak málo o hmotě v současné době víme. Jsou jakési teorie, co by mohlo být temnou hmotou, a jsou jakési teorie toho zbytku, co vesmír obsahuje, který mu říkáme temná energie, která je celoplošně rozprostřena v celém vesmíru a která v současnosti způsobuje jeho expanzi a rozpínání do prostoru. Tady je několik jako takových orientačních hvězd, že vesmír obsahuje nějaký 2 a tak dál miliard hvězd, jenom pro informaci. A jestli je to pravda a mýlíme se v řádově 10 na 10, přesně nevíme, ale statisticky se to dá spočítat z historie vývoje vesmíru z doby, kdy se rozpínala z nějakého modelu, když se do určité oblasti vesmíru podíváme a ty objekty tam spočítáme. A to mám na mysli ta objekty, které patří do těch 5% toho zářícího vesmíru, který skutečně vidíme. Tady se nějaký člověk snaží ty hvězdy spočítat a má s ním spoustu práce. Tady někde jako zhruba je skupina galaxií, kde se nachází ta naše srovná galaxie, které my žijeme, Mléčná dráha. Je to umyslně dané do středu vesmíru, protože my ve skutečnosti ve středu vesmíru jsme. Ale bohužel je tomu tak, že ve středu vesmíru je každý bod z celého vesmíru, ale ten pojem si vysvětlíme za chvilku, jak je to vůbec možné. Čili takto my vnímáme mikrosvět a makrosvět. A teď se vrátím k tomu mikrosvětu. A my zatím z předcházejících přednášek nebo ze školy a tak víte, že ten mikrosvět se skládá z nějakých malých částic, atomů, kvarků a podobně, které nějakým způsobem zaplňují prostor. A částic, které třeba přenáší mezi těmi částicemi energii. A otázka je, co je v místě, kde žádné částice nejsou. Tam je něco, čemu říkáme vákuum. Tady jsou uvedeny nějaké čísla, které se snaží popsat, co to vlastně vákuum je. Víte, že probíhaly, že ty Tyrocelli dělal nějaký pokus, kterým se snažil dokázat, že nějaké vákuum existuje, to je prostor bez částic. Dělal to tady tímto způsobem, kdy měl uzavřenou trubici, tady byla uzavřená, do které naplnil až površek rtuť, pak to podržel nějakým špuntem, otočil to a potopil to do nádrže rtuti. Ta rtuť klesla a nad tím se mu objevilo vákuum, protože tam neměli přístup žádné částice. Čili tohle to byl jeho důkaz o tom, že existuje něco jako vákuum. Už v té době toho 16. století. A podobné pokusy s vákuem se dělali, toto znáte obrázek ze školy, kdy tady z té koule byl vysát vzduch, jako by se tam vytvořilo vákuum, ty koule byly jenom k sobě přiloženy, pak z nich vysály vzduch a pokusili se od sebe odtrhnout. Toto je spíš důkaz toho, že atmosféra má nějaký tlak, ten tlak vzduchu a drží ty koule od sebe. Ale je to zase jakýsi experiment, kdy zjišťovali vlastnosti vákua. To vákuum tam není a nepůsobí tlakově na své okolí. Když to hmota, která je kolem, v našem případě my víme, že je tam dusík, kyslík a tak dále, je schopna nějakým způsobem na to vákuum působit.
Tady jsou uvedeny nějaké části, nějaký čísílka, jenom pro orientaci, že v současné době, když umění se svou naivně myšlenou technikou a dokonalostí své přístrojové techniky vytváříme vákuum někde laboratorně, tak nám v jednom metru krychlovým zbyde asi 10 na 11 částic. Prostě neumíme to vákuum vytvořit. Vždycky tam něco zůstane. A v mezihvězdném prostředí, to je třeba v té naší galaxii, kde jsou rozházeny ty hvězdy, tak se nachází v tom metru krychlovým asi milion atomů. V mezigalaktickém prostředí, to je mezi těma galaxiema, je ta koncentrace té hmoty nižší. Tam se uvádí, že tam připadá asi jedna částice na metr krychlový. Jakákoliv částice, může to být i foton. Tak. A měli bychom pocit, že tady existuje něco, co může být bez částic. A už od pradávna se ty myšlenky, které člověka vedly k nějaké si představě, co je to hmota, tak narazí nějakousi takový úzkostlivý pocit, co to ta vlastní prázdnota je, že může něco existovat bez hmoty. To znamená, když tam není hmota, tak tam nejsou informace, tam nejsou myšlenky, tam není nic. Jo. Bohužel je to tak, nebo bohu dík, je to skutečně bohu dík, jinak by nebyl vesmír, takže i v té prázdnotě něco je. V té prázdnotě, v tom vakuu, probíhají takzvané kvantové fluktuace vákua. Jsou to stavy, kdy v prázdném prostoru na krátkou dobu může vzniknout hmota. Ta hmota tam teoreticky vzniká z ničeho. Na tomto principu pravděpodobně vznikl i vesmír. Tomuto jevu se říká kvantové fluktuace vákua a z hlediska prostě fyzikálních zákonů, které máme k dispozici, které plynou z kvantové fyziky, se zdá, že by to nemělo být možné. A existuje něco jako ty Heisenbergovy relace neurčitosti, které dávají do vztahu veličiny, které spolu dynamicky nějakým způsobem souvisí. Dynamicky spolu souvisí třeba prostor a hybnost. Jo? Prostor jsou souřadnice. V prostoru a hybnost je to péčko. Součin těchto dvou veličin, nebo velikost jejich změny, musí být vždycky větší podle současných zákonů kvantové fyziky, než nějaké číslo, které nazýváme Planckova konstanta děleno dvěma. Planckova konstanta je hrozně malý číslo. Tady je uvedený, že to je 1,37 joule na sekundu přepočtený na energii, kterou známe. V praxi to znamená to, že, to jsem říkal na začátku, snažíme-li se identifikovat částici v nějakém bodě prostoru, tak nám narůstá jeho hybnost, aby ten součin byl vždycky větší než tohleto číslo. To znamená, pokud my jako vědci se snaží přesně určit polohu částice, tak se jim to nedáří, protože ta částice začíná takhle unikat. A jako typický příklad špatného pochopení chování mikrosvěta je teplota absolutní nuly, že my snižujeme teplotu něčeho a víme teda z termiky, že projev tepla je kmitání třeba atomů. Když snižujeme teplotu, tak se ten kmit toho atomu snižuje. Ale nikdy se nezastaví, protože by to bylo v rozporu s Heisenbergovou relací neurčitosti. Protože bychom sledovali to rozpětí, to delta jeho pohybu x, ale současně nám bude rost jeho energie. A jak to souvisí s kvantovými fluktuacemi na prostoru? My můžeme dát do relace i čas a energii. Stejným způsobem jsou přežené dynamické veličiny, že energie se mění v čase a tak dále. A tady platí jakési fyzikální omezení. Ale co se stane, když my to fyzikální omezení obejdeme? Když přeskočíme tuhletu Heisenbergovu relaci neurčitosti a na čas kratší, než je uvedený v té Heisenbergové relaci neurčitosti, vlastně se dostaneme do oblasti, kde neplatí zákony zachování energie. A právě to je princip, na kterým vznikají ty kvantové fluktuace toho prostoru času. My se dostaneme pod čas, který je vymezený touto relací, to znamená, že tam neplatí zákony
zachování energie, a když neplatí zákon zachování energie, tak nám může vznikat energie z ničeho. Tato energie z ničeho právě vzniká v tom prázdném prostoru, v tom váku. A samozřejmě to není možné. Jo? Logicky to není možné, tak jak, protože pak by to samo o sobě, ten Heisenbergův princip neurčitosti, vyvracelo. Je to tak, že ta energie, která se tam objeví dočasně na určitou dobu. A musí se nějakým způsobem, aby platil klasický zákon o zachování energie, po určité době vrátit. Čili objeví se tam jakoby na určitou dobu, ne, řekněme, na jakoby vypůjčená energie, a ta energie se tam musí vrátit. Jakým způsobem to funguje? Odkud si vlastně ten časoprostor tu energii vezme? On si vezme on si vezme na dluh z prostoru, který následně vznikne vznikem té dané hmoty. V tom fyzikálním principu to znamená to, že jakoby se tam objeví třeba pozitron s elektronem na tu krátkou dobu, která je pod časem, který plyne z té relace neurčitosti, a to je takzvaný Planckův čas, že 10 minus 34 sekundy. A tyhle ty dvě částice se tam objeví, ale v čase kratším. A oni musí do toho Planckova času zaniknout, jak by byl ten zákon porušený. A zaniknou tak, že se znovu spojí, anihilují a zmizí z toho prostoru. Jestliže se objeví narušení symetrie této činnosti jakýmkoliv způsobem, a narušení symetrie, o které budeme mluvit, je docela častý v přírodě, a díky porušování zákonu a symetrie vlastně se celý svět vyvinul a vzniká a dál vyvíjí, dojde k tomu, že některá z těch částic tohle to neprovede a tu energii tímto způsobem vypůjčenou nevrátí, a najednou se ve vesmíru objeví pozitron, ale ten se tam objeví třeba ve formě dvou kvant elektromagnetického záření. Celý tento systém je detailně popsaný tou současnou fyzikou a je experimentálně prokázaný. Čili je prokázaný, že vznikají kvantové fluktuace vákua v prostoru, kde není žádná hmota. A jenom několik známých věcí, než se dostaneme k popisu toho mikrosvěta, aby jsme pochopili to, co jsem uvedl na tom začátku, je několik jejich projevů. A když jsem mluvil o tom, že částice, že částice se chovají jako kvanta. Je to jakési nejmenší množství energie, které se může v tomto světě, který kolem sebe máme, objevit. Menší už mít nemůže, proto mu říkáme kvantum. Že se takto energie může nějakým způsobem v prostoru objevovat, nebo že můžou být nějaké částice nositelem tady takového malého množství energie, tak plyne z pokusů, který prováděl, respektive který potvrdil ve své práci Albert Einstein na základě chování záření, který dopadá na kov a emituje z toho kovu elektrony. Jakým způsobem lze tenhle ten pokus s tímto vysvětlením svázat? Oni prováděli takový experiment, kdy na kovovou destičku pouštěli záření o vysoké energii. A logicky by si člověk myslel, když tam pouštím do toho kovu nějakou energii, dopadne to na tu hmotu, která tam je, a vystřelí to z toho nějaké částice, v tomto případě elektrony. Čím víc toho záření do toho budu pouštět, větší intenzitu, tak by těch elektronů mělo vylítnout víc, to je logicky, na první pohled, ale ono to tak není. Takhle by to platilo v klasické fyzice, v kvantové fyzice to neplatí. Tam dochází k tomu, že oni zjistili, že tam není závislost mezi intenzitou toho záření, ale frekvencí toho záření. A frekvence záření víme, že souvisí s energií, které to záření přenáší. Že? Energie záření je jeho vlnová délka, akorát Planckova konstanta, čili záření energie E se rovná Planckova konstanta. Nebo se dá, čili
když mění tu frekvenci, jako by do toho systému pouštěli nějakou energii. Současně zjistili, že se to děje až od určitého okamžiku. Oni tu frekvenci zvyšovali a nic se neděje. Jakoby pouštěli do toho nějaké množství energie. A najednou se to skokově začalo odehrávat. To znamená, že ta hmota, ty atomy, které jsou v tom kovu, čekají na určité množství energie a pak na to nějakým způsobem zareagují. To množství energie je vlastně rozměrové jakési kvantum, které bylo potřeba k tomu, aby ten elektron z toho vylítl. V té abstrakci té představy je to, že ten elektron, víme, že je někde poblíž nějakého protonu, nějaké poloze, které ta poloha toho elektronu odpovídá určité energii, kterou ten elektron má. Když je ten elektron dál od toho jádra toho atomu, tak má energii vyšší. Když je blíž, tak má energii nižší. Teďkom, když do toho pouštíme to záření, tak ten skok mezi těma hladinama, tím místem polohy toho elektronu v těch hladinách, je úměrný kvantu energie, který ten elektron potřebuje. My musíme dodat tomu energii určité kvantum, aby on tu hladinu opustil. To znamená, když jsme tam pouštěli málo energie, tak se nic nedělo. V okamžiku, když jsme k tomu elektronu dali tolik energie, aby se z této dráhy přesunul na jinou, tak on přeskočil na vyšší a když jsme mu dodali určité množství energie, tak on ten atom opustil a vylétne z toho kovu. Tomuto jevu se říká fotoelektrický jev a tímto bylo dokázáno, že v tom mikrosvětě se ty elektrony chovají jinak, než by se chovali klasickým způsobem, že by do toho elektronu třeba narazila nějaká koule a předala mu hybnost. Tak je to namalované třeba na tomto obrázku. Záření dopadne do elektronu a mělo by se to takhle chovat. Jedním způsobem se odrazí záření a jedním způsobem se odrazí ten elektron. Ono se to takto nechová. Ono se stane to, že dopadá záření určité frekvenci, vylítne z toho elektron a vylítne záření, který má menší energii, než mělo předtím. To znamená, že to záření, že to má menší energii, to znáte podle vlnové délky, takže energie elektromagnetického záření v funkcí jeho vlnové délky. Tady má krátkou vlnovou délku, tady to natažený má vyšší vlnovou délku, čili ten foton, který tam dopadl, předal kvantum energie tomu elektronu, který vylítl z té hmoty a současně se foton, který se dostane z té látky se odrazem, tak má nižší energii, to znamená, že vlastně předá svoji energii ve formě jakési přesně definované velikosti tomu elektronu. Vedle máte ještě jeden takový obrázek, když jsem mluvil o tom chování kvantového světa, že se chová trošku jinak, než jsou naše klasické fyzikální představy o chování mikrosvěta. A před chvilkou jsem tu abstrakci použil, že elektron je někde u nějakého jádra atomu a obíhá kolem něho, tak samozřejmě to je nesmysl, takhle to není a není to fyzikálně ani možné, protože kdyby ten elektron, víte, že ani z běžné praxe, že když se někde pohybuje elektrický proud, je proud elektronů, tak kolem toho vzniká nějaké magnetické pole, když vzniká nějaké pole, tak se musí ta energie někde spotřebovat, někde se ztratí. Takže kdyby se elektron pohyboval kolem jádra atomu, tak při tom pohybu bude ztrácen energii a bude ji vyzařovat formou elektromagnetického záření. Tím by tu svou energii ztrácel, postupně by ten proton přitáhl na základě té elektrodynamické síly a spojil by se s jádrem atomu. To znamená, že i už v tomto jednoduchém příkladě nemůžeme použít svůj způsob chápání makrosvěta na mikrosvět. My používáme abstrakci, že elektrony krouží kolem jádra atomu, ale ve skutečnosti to tak není. Ani to být nemůže. Ale my nevíme, jak to jinak vysvětlit. My si to umíme vysvětlit matematicky. Ten elektron je v nějaké poloze u toho atomu, kde se prolíná to elektrické pole kladného náboje atomu, elektrické pole záporného náboje toho elektronu a udržuje se v tomto energetickém stavu. On tam přesně je definovaný.
neobíhá, ale je tam, je v prostoru v určitém místě. Proč tomu tak je? To je to, co bych rád věděl, nebo co by věděla celá řada fyziků, ale my to nevíme. Ale my to takhle umíme popsat a přesně tím popisem si spočítat celou řadu věcí, kterou v elektrotechnice používáme. Jo? Čili ve skutečnosti je tak, že existuje nějaký jádro atomu, tam jsou protony, vytváří to nějaký prvek a kolem toho jsou naskládány elektrony. A jsou naskládány v určitých elektronických pozicích, teda energetických pozicích, které přesně definují velikost energie, který ten elektron v dané pozici má. Ale my tu energii můžeme změnit tím, že na něho pošleme kvantum energie a změníme jeho jakoby v tomto obrázku pozici tím, že ho dáme dál od toho jádra atomu. Ale fyzikálně, takže bychom si to promítli na obrazovku, tomu tak není ani být nemůže. Je to prostě chování mikrosvěta jako takové, které je popsatelné, ale nedá se říci proč. Možná, že v budoucnu na to přidáme. Tady jenom pro zajímavost jedna z klasických vlastností chování mikročástic je ta, že se mikročástice, kam patří třeba foton nebo elektron, můžou chovat, jak jsem předtím řekl, jako vlna nebo jako částice. A že si toto chování vybírají podle toho, co je vhodnější, nebo my na základě pozorování je nám to chování nabídnuto. A samozřejmě na to existuje přesný důkaz, že to takto je. Tady máte příklad, kdy máte nějakou štěrbinu, kterou letí elektron. Tady je stínítko, který detektuje každý dopadlý elektron. Když ten elektron letí, tak nejvíc jich dopadne sem, toto je intenzita dopadu těch elektronů. Tady je maximální, protože většina těch elektronů letí rovně, ale nikdy nic neletí rovně, tak se takhle různě rozpilují díky různým jevům a tak dále. Tak se tady objeví taková křivka, tady je nejmín, tady je nejvíc. Kdybychom tam házeli ocelové kuličky, tak to dopadne stejně. Čili tady v tomto případě se ten elektron chová co? Jako částice. Jo, prostě takhle se by se chovaly ocelové kuličky, takhle se chová ten elektron. Kdybych tam posílal foton, to znamená tu částici elektromagnetického záření, tak to bude vypadat stejně. To znamená, že foton té částice elektromagnetického záření by se mě projevovala jako částice. Ale co se stane, když ty díry tam dám dvě? Podle tohoto principu, kdybych tady posílal elektrony, tak tady by měla být taková vlnovka a tady by měla být taková vlnovka. To jako nic jiného jsem neprovedl, ale ona tam není, ona je takováto. Toto je typický projev vlnového chování věcí, které se vlní. Kdybych tam pouštěl proud vody, nebo tady prostě udělal vlnu, hodil tam vodu, tak mě se to tady takhle rozptýlí, ta vlna, za tím průchodem, a tady se mě začnou spojovat maxima ty vlny. A vznikne mi taková křivka. Ty vlny se spojí takzvanou interferenci do jakéhosiho maxima a zrovna v místě, kde není žádná díra. Toto, když jsem mluvil o tom Youngovi, tak tímto on dokázal vlastně vlnový charakter světla. Protože světlo vytváří interferenci. Čili tady jsem přesvědčený, že foton a elektron má částicový charakter, ale když ty elektrony nebo foton budu posílat přes dvě štěrbiny, tak se mě to chová jako vlna. To znamená, že ta částice hmoty, jako je elektron nebo jakoukoliv částici, dneska se tím používají i určité typy molekul, které mají současně částicový i vlnový charakter. Čili to neplatí jenom pro mikrosvět, ale se dělají pokusy, které prokazují, že určité uskupení částic atomu se může chovat jako vlna částice současně. A problém tady na závěr je jeden, že kdybych logicky první, co každého fyzika napadne, se podívat, kudy má ty částice letí. Kdybych si říkal, jak je toto možné? Je to částice, tak to musí letět tudyma. Musí to letět tudyma, nikdy to nemůže letět tudyma. Tak zjistím, jestli ty částice tudyma skutečně letí. Jo? Vycházím z toho, že to má částicový charakter. A dám si tam nějaký detektor, nějaký světlo, který posvítím třeba na ten elektron, od světlo se odrazí. A já zjistím, že ten elektron proletěl tudyma.
Jakmile tenhle ten pokus udělám, to znamená, že tam dám jakýkoliv dotyčný přístroj, který máme v současnosti na světě k dispozici, tak tento jev zmizí. Jo? To znamená, ten mikrosvět, jakmile začínáme zkoumat podstatu jeho chování, tak nám ji zatají. To je filozofický náhled na ten problém. Ale technicky takhle skutečně probíhá. A čím je to dané? Samozřejmě jako první, co každého napadne, když tam pošlu nějaké světlo, který má se podívat na elektron, tak ten elektron provede interakci s tím zářením a změní svůj charakter, změní svoji energii. Čili já nemám technicky možnost si ověřit chování mikrosvěta. Protože v okamžiku, kdy ho začnu monitorovat jakýmkoliv přístrojem, tak ovlivním jeho stav. Tím se liší makrosvět od mikrosvěta naprosto zásadně. A je to, samozřejmě je to současná úroveň poznání. Možná, že do budoucna vymyslíme věci, které ne tímto způsobem, nějakým fotonem, ale jinou technologií, budeme moct si tyhle ty věci dostat do toho stavu, že budeme vědět proč. My nevíme proč, my víme, jak se chovají. A tohoto stavu bohatě využíváme v elektronických mikroskopech, využíváme ho v LCD displeji, využíváme v počítačích. Tohle to chování. Čili to jenom na úvod o chování mikrosvěta, než se dostaneme k tomu, co ten mikrosvět způsobuje ve vesmíru. Jo. Další věci, které už více souvisí se vznikem vesmíru a schování mikrosvěta, je tato část. Kromě toho, že částice mikrosvěta se můžou chovat jako vlna a částice, tak se ještě z jednoho hlediska chovají podivně. My v klasické fyzice nebo v tom poznání, který nám dala příroda do výjimku, umíme rozlišovat věci pouze ve dvou stavech. Buď něco je, nebo něco není. Buď tady seš, nebo tady nejseš. Buď to stojí, nebo se to pohybuje. V mikrosvětě to tak není. Tam existuje ještě třetí stav. Tento třetí stav je popsán s tou známou Schrödingerovou kočkou, kdy my nevíme, jestli ta kočka žije nebo je mrtvá. A to je ten třetí stav. On použil trošku nešťastně a někteří milovníci přírody to odsuzují, že zrovna použil tenhle ten princip. Ale ten spočívá v tom, že ta kočka je v uzavřeném prostoru a v tom uzavřeném prostoru je nějaká radioaktivní hmota, která s určitou pravděpodobností vyzáří nějaké záření gamma, kterou tu kočku může zabít. Ale je to uzavřené krabici. A my se na to díváme zvenku. Krabice je uzavřená, my nevíme, v kterém okamžiku tam dojde k tomu radioaktivnímu rozpadu, protože ten charakter je pravděpodobností, a nevíme, jestli ta kočka ještě žije nebo mrtvá. A toto je mikrosvět. My nevíme, jestli je ve stavu 1, 0 nebo něco mezi tím. Je to třetí stav chování systému. Když to budu chtít zjistit, tak do toho mikrosvěta musím vstoupit. Odklopím víko, najednou vidím, je živá. Zavřu víko, odklopím, je mrtvá. Čili jakmile proniknu do mikrosvěta, tak zanikne tenhle ten jev. Tenhle ten princip vlastně toho třetího stavu, vlastně chování toho mikrosvěta, je jeden ze zákonů, který nám umožňuje popsat chování toho mikrosvěta. My s tím musíme počítat. A uvidíme, jaký to může být dopad za chvíli. Čili je to jeden z dalších chování mikrosvěta. A co je velice důležité ještě pro oblast mikrosvěta, je přenes systému, kterému říkáme symetrie ve fyzice, to je klasické do světa fyziky, elementárních částic. Symetrie sama o sobě nebo teorie symetrií je věda, která na začátku vlastně toho 20. století přinesla určitou možnost posuzovat platnost fyzikálních zákonů. Jedním z těch fyzikálních zákonů platných je třeba zákon zachování energie. Pomocí teorie symetrií si můžeme dokázat, že platí zákon zachování energie. My můžeme samozřejmě zákon zachování energie monitorovat empiricky.
ty máš nějakou rychlost, srazíte se, předá ti tu energii, to je empirický posun. Ale jak to popsat matematicky nějakým způsobem srozumitelným na složitější objekty, než vy jste dva, tady spočítám výmnost, tvojí výmnost, měl by to být, že něco padá z vršku, z té kinetické, z potenciální energie se to změní v kinetickou, tady to dopadne, výsledek je to, že podlaha se zahřeje, sečtu energii teplé podlahy, sečtu energii kinetickou a měl by to dát potenciální energii toho místa, odkud to dopadlo. Tohle je třeba jeden z empirických důkazů. Ale ono se to matematicky jednoduše dá dokázat pomocí těch zákonů symetrie. Ty zákony symetrie třeba jednoznačně popisují nebo můžou popsat chování systému při změně nějakých veličin. Jednou z těch veličin je třeba poloha v prostoru. Nějaké těleso je v prostoru a já zkoumám jako fyzik, co se stane s těma základníma fyzikálními veličinami, jako je poloha, hybnost, teplota, tlak. Jestliže ten systém přenesu jinam, třeba sem, změním jeho souřadnice. A výsledek by měl být ten, že se ten systém nezmění, že tu existuje určitá symetrie. Já změním určité parametry volitelné, kterýma jsou souřadnice, a počítám, jak se mi ten systém změnil. A podle zákonu symetrie by se neměl změnit. Měl by zůstat stejný. A je tomu tak. Jenom tenhle ten princip symetrie při změně polohy systému, kdy měním časoprostorové souřadnice, je systém, který mě třeba dokazuje zákon zachování energie. Jednoduchým způsobem z nějakých diferenciálních rovnic, kdy se sečte vlastně kinetická a potenciální energie. A pak jsou samozřejmě zákony symetrie, které můžou třeba zjišťovat, jak se mě systém chová při změně jiných souřadnic, jako třeba samotného času. Já mám nějaký systém, který se nějak chová třeba hodiny, a u těch ty hodiny plavou ve vodě a třeba se potápí, protože tam vniká voda. A já ten systém jsem schopen matematicky popsat. Voda tam vniká, vrátí Archimedův zákon, grafičky se zastaví, nebo se tak prostě jako je takový prostě fyzikální systém. A co se stane, když já tento systém budu popisovat třeba za hodinu? Jako napadne nás, že se to může změnit, nebo to bude stejné. Takže to zkoumám matematicky, nějaké matematické modely, zjistím, že se to chová stejně. Takže tady platí jakási symetrie, jo, mezi chováním těch systémů. Toto je klasická fyzika. Stejné principy já používám i v kvantové mechanice. Zas používám zákony symetrie, abych popsal chování částic mikrosvěta. Ty základní symetrie, které v tom mikrosvětě platí, jsou tady uvedeny. Je to jakási C-symetrie, B-symetrie, T-symetrie. Ta C-symetrie popisuje vlastně to, že je zákon o zachování náboje. V tom praktickém slova smyslu to znamená to, že já mám částici s nějakým nábojem a zjišťuji, jak se mi ta částice chová při změně třeba souřadnic toho tělesa. Náboj se zachová. To znamená, že platí zákon zachování náboje. Nebo s ním můžu dělat měnit jiné veličiny. Můžu tam do toho zanést nějakou srážku s nějakým jiným tělesem s jiným nábojem. Lítnou do toho částice s kladným nábojem, se záporným a tak dále. Ale vždycky sumárně ten náboj musí zůstat zachovaný. Nemůže se stát, že při té srážce třeba částice se srazí s nějakým nábojem, vlítne z toho 10 částic, ale když spočítám, jsou všechny náboje, které po tom rozpadu vznikly, tak musí být stejný počet kladných a záporných nábojů, jako byl na začátku. To by se říká čert symetrie. Zachování náboje. Pak je nějaká P-symetrie, která popisuje chování systému tak, že když ho zobrazím v zrcadle, tak má stejné vlastnosti jako ta část, která je před zrcadlem. Jo, čili říká se tomu zrcadlová invariance. Třeba když si vezmete písmeno E, takhle napsaný, tak a dáte ho na zrcadlo, tak tam ten zákon neplatí. Jo, čili to je tak, jenom chci naznačit, že může existovat něco jako porušení zákonu symetrie. To je jenom obrázek, jo, protože to nemá s fyzikou, to Ečko nic společného, to je grafická záležitost. Koule je symetrická, když ta koule bude mít hrbolek, tak to usymetrické být nemusí. Jo. A k tomu, že tyto symetrie jsou nějakým způsobem porušované a že to základní princip vývoje ve vesmíru a chování hmoty, se dorazíme následně, proto chci o těch symetriích mluvit. Ta P-symetrie
Má ještě v tom mikrosvětě jeden vliv, a to je zákon takzvané zachování parity. Parita je jedna z kvantových veličin elementárních částic. To je symetrie, to je chování v čase. To znamená, jestliže se nějaký systém v čase nějak vyvíjí a mění, tak jak se chová, když ten čas jde pospátku? Pokud je ten systém symetrický, tak by se měl chovat stejně, jako když se pohybuje pospátku. V klasické mechanice je to běžné, jako sleduju chování koule, jak se mění o energie. Jo. A kdybych si to promítl, ten čas odečítal, tak se zase dostanu do výchozího bodu, to znamená, v klasické fyzice symetrie existuje. Myslím, že narušený v té kvantové mechanice samozřejmě princip kauzality, abych mohl předbíhat čas, ale to si myslíme my, že nemusí být narušen. Doufám, že narušen bude, protože to nám umožní poznat věci ještě netušené. Čili tady o významu symetrii v čase. No a teď se dostáváme do bodu, kde se nám všechno, co jsme si vyprávěli, začíná spojovat. My víme, že existují nějaké elementární částice, že jsou nějaké kvarky, jakoby základní stavební kameny, baryonové hmoty a tak dále. Víme, že proton s neutronem se skládá z UD kvarku. Těm kvarkům samozřejmě existují antičástice, čili je tam někde uvedení, že kvarku je 6, tak je třeba počítat, že těch kvarků je vlastně s antičásticemi 12. A že ty kvarky mají ještě jiné kvantové vlastnosti, jako jsou, ke kterým kromě třeba spinu, což je jakýsi příměr k rotaci té částice, když je to elementární částice nedělitelná, ale neměla by mít možnost měřit jejich rotaci, ale projevují se formou třeba magnetického momentu. Takže to rotovat jakoby musí, protože když má něco nabitého magnetický moment, tak to rotuje. Že? Pak tam máme nějaké leptony, to jsou takzvané lehké částice, kam patří elektron, myon, tauon a jejich neutrina. V praktickém světě vznikají někde dvě částice v jakémkoliv rozpadu, v nějakém zařízení, které se sráží částice, ty se objevují v reálném světě vždycky ve dvojicích. Vznikne-li někde elektron, objeví se k tomu elektronové neutrino. Je to nábojové neutrální částě. Čili toto je svět částic. Pak máme svět, já tady použiju nešťastně ten pojem síly. Ale my jsme si říkali, že v kvantové mechanice jsou síly nahrazeny výměnama částic. To znamená, že kvarky mezi sebou, když na sebe působí, třeba se spojují, aby vytvořili jádro atomu, třeba proton, tak se musí spojit UDD kvark, ty tři kvarky, ale oni se spojí pomocí jakýchsi intermediálních bozonů, kterým říkáme gluony, G gluony. A co to ten gluon je? To je vždycky problém, než se dostaneme k tomu popisu. Problém, že celý vesmír, tak jak je tady a jak je všude, je zaplněn poli. My ty pole nevnímáme, možná někdo je citlivý na elektromagnetické záření, určité frekvence na světlo nebo rádiové vlny, ale podobně. Ale celý ten prostor je zaplněn třeba rádiovými vlnama, což je projevem chování fotonů, elektromagnetického záření. Kromě toho, že tady je plno fotonů, z toho elektromagnetického záření, z této obrazovky, ze sluníčka, všude jsou fotony. A to znamená jakási frekvence elektromagnetického záření, tak je ten vesmír zaplněný komplet jakýsi dalšími poli, kam patří vlastně to gluonové pole, které vytváří ty částice, které váží dohromady kvarky. Pak je komplet zaplněný jakýsi částicemi elektroslabé interakce, kam patří ty Z a V bozony. A pak je zaplněn něčím, čemu říkáme gravitace. My zatím nevíme, že gravitace je částice. Kdyby jsme věděli, že gravitace je částice, tak zmizí ten rozpor mezi klasickou fyzikou, kam patří teorie relativity, a kvantovou fyzikou. Protože my gravitaci považujeme za křivost prostoru, protože jsme ještě neobjevili ten graviton. Ale tady v té teorii už je uveden. Ta teorie se rozvíjí, říká se tomu kvantová teorie gravitace, ale v tuto chvíli o ní nic nevíme. A teďkom, proč o tom všem mluvím? To jsou pro vás všechno známé věci. Mluvím o tom z jedné věci, že ten standardní model
mikrosvět, jak ho dneska nazýváme, který platí 100% a nenašel se vlastně ve fyzice žádný důvod pochybovat o této teorii, protože empiricky naprosto všechno, co se v něm předpovědělo, kdy a předpovídá, funguje a je vědecky dokazatelné. Tak vychází z jednoho předpokladu a docela fundamentálního, že částice, které jsou matematicky popsané v tom systému, v této kvantové mechanice, nemají hmotnost. Jakmile se jim přiřadí hmotnost, tak v tom popisu, matematickém popisu toho mikrosvěta vznikají nekonečná a pravděpodobnosti větší než jedna, což není možné. Čili teorie mikrosvěta je postavená na tom, že částice a jak hmotnosti částice, kvarky, leptony a částice nemají žádnou hmotnost. Ale to není pravda. Protože my víme, že proton má hmotnost, my víme, že kvark má hmotnost, my víme, že dokonce tady ty Z a V bozony mají hmotnost. Pro zajímavost toto jsme si říkali, že jsou intermediální částice, částice pole. Tak ten Z a V bozon má 131krát větší hmotnost než proton. Zajímavé, že? Že částice pole má větší hmotnost než bude ta fundamentální těžká částice, jako je proton, ale je tomu tak. Foton. Ten má hmotnost nulovou. Tou hmotností mám na mysli klidovou hmotnost. Hmotnost je ta částice v klidu, protože v pohybu už má jinou hmotnost, protože to už je kinetická hmotnost, která souvisí vlastně s hmotností té částice. Teď, čím se to liší? Když má něco velkou hmotnost, tak to daleko nedoletí, protože by potřebovalo energii na to, aby to tlačilo. Když má něco malou hmotnost, nebo nulovou, tak to letí vesmírem prostě naprosto bez problémů. Proto platí, že fotony letí vesmírem rychlosti světla a nic jim nebrání v jejich cestě, teoreticky. To stejné, kdyby existoval graviton, ta gravitace prostě působí na nekonečnou vzdálenost. Světlo taky na nekonečnou vzdálenost, ta intenzita se snižuje s kvadrátem vzdálenosti. Ale ta intenzita to není vlastnost a fundamentální vlastnost té částice. Teď jak tomu rozumět? Jak to, že ty částice mají hmotnost a je to v rozporu s teorií, s tou základní teorií kvantové fyziky? A tato teorie vznikla na základě určitého předpokladu o symetrii. Já bych si dal teď krátkou přestávku a když se napil vody, a pak budeme pokračovat. Takže teď se dostáváme do okamžiku, kdy se pokusíme vysvětlit, jak to, že ten standardní model mikrosvěta, tak aby popisoval ten mikrosvět, jako vidíme, vycházel z toho, že všechny částice, které v mikrosvětě nějakým způsobem detekujeme pozorem, by měly mít nulovou hmotnost a ve skutečnosti nemají. Já jsem předtím naznačil, že celý ten prostor kolem nás je zaplněn různými poli. Elektromagnetickým polem, polem slabé interakce, polem silné interakce a polem, které nazýváme Higgsovo pole. Poprvé se tady v tom ty přednášky dostaneme do okamžiku, kdy začnu kvantovou fyziku spojovat se vznikem vesmíru. Tady dole máte graf, který na časové ose nějakým způsobem zobrazuje dělení polí těch intermediálních sil, které nějakým způsobem jsme si popisovali v tom popisu mikrosvěta. V jakém se čase vzniká vesmír a postupně se začínají v tomto okamžiku, kdy vesmír vznikal, existovala jedna jediná interakce, která tady je pracovně nazvaná prasíla. To znamená, že nebylo možno rozlišovat mezi elektromagnetickou, silnou a slabou interakcí a gravitační interakcí. Co to znamená, že nebylo možno rozlišovat? Že existuje třeba elektromagnetická interakce, poznáme tak, že vezmeme dvě částice, oni se přitahují nebo odkuzují. To je charakter částic elektromagnetického pole, charakter elektromagnetické interakce. Ty částice si mezi sebou vyměňují fotony
a tím na sebe navzájem působí. V určité energii tohleto chování, to znamená, že ty energie dostanou určitou energii, třeba formou teploty nebo něčeho podobného, je to fakticky teploty v tomto grafu, tak zmizí ten rozdíl. My nepoznáme, ty částice se nezačnou chovat podle těchto principů, kdy na sebe působí ty elektrostatické síly a najednou se spojí s jakousi slabou interakcí. Slabá interakce je jedna z těch výběrových interakcí, kde se mezi částicemi vyměňují tzv. Bozony Z a V, o kterých jsem říkal, že jsou nějakým způsobem těžší než protony, jsou extrémně těžké, super těžká částice, pomocí níž se vlastně přenáší mezi částicemi energii. A tohleto rozdělení a spojení vzniklo v nějakém čase 10 na minus 11 sekundy za energii 10 na celkem na 16 stupňů Kelvina. Toto je energie, kterou my umíme vyrobit v současné době na urychlovačích a umíme ji vyrobit na tom LHCčku. V roce 2013 jsme ji použili na detekci Higgsova pole, Higgsova bozonu. Čili dosáhli jsme tímto urychlovačem takových energií, kdy by se měl objevit jakési sjednocení mezi slavou a elektromagnetickou interakcí a měl by se tento bozon nějakým způsobem prokázat. My jsme do té doby ho nevidíme, my ho předpokládáme, že tak je, že ty částice se nějakým způsobem chovají, ale neuměli jsme ho najít. My umíme detekovat elektromagnetické pole, protože v současné době to není problém, protože na to máme detekční přístroje, stačí prostě natřete si svetr, vedne vám to vlasy, nebo prostě jenom tak musím, to je přímý důkaz vlastně elektromagnetické interakce. Aby jsme prokázali existenci bozova fotona a Higgsova bozonu a existence toho Higgsova pole, bylo nutné dosáhnout těchto energií, které v době vzniku vesmíru takto existovaly. Před tímto časem byl vesmír jakoby zaplněn polem takzvaného Higgsova pole, které ale mělo jiný charakter, než má dnes. A proč mělo jiný charakter? Vracím se zpátky k těm symetriím. Do určité doby se nám věci chovají symetricky a platí jakési přírodní zákony. Naznačil jsem, že může existovat něco, jako je porušení těch základních principů symetrie. A vždycky, když dojde k porušení základních principů symetrie, tak se něco s tím vesmírem, s tím fyzikálním objektem děje. Zpravidla dochází k uvolňování nebo pohlcování energie. Je to stejný princip jako třeba chladnutí vody, když se mění v led, nebo led taje postupně ve vodu. Při teplotě kolem 0 stupňů dodáváte do toho ledu teplotu a ono se nic neděje, nepřibývá vám vody. Dochází tam k takzvanému absorci jakéhosi skupenské teploty tání, která se kumuluje v těch atomech, ale neprojevuje se rozdělování vlastně té ledové struktury v tu kapalinu. Toto je vlastně porušení té symetrie tání toho ledu. Používám to jako analogii. V tom mikrosvětě je to něco jiného. Tam dochází k porušení těch tří stupňů symetrie, to C a T, C, charge a parity symetrie, která do té doby platila. V okamžiku, kdy ta energie dosáhne této hodnoty, kdyby jsme šli tímto směrem, tak dojde k porušení té symetrie a objeví se tady něco. Objeví se tady najednou prostor Higgsova pole, objeví se tady ten Higgsův bozon. Čili tím jsme dokázali, že Higgsovo pole existuje. My jsme teoreticky, vlastně do toho roku 2013, předpokládali, že aby platila ta teorie, standardního modelu mikrosvěta, že to Higgsovo pole existuje. To vlastně definoval Higgs, že bude existovat nějaké pole, které těm částicím dá hmotnost, ale my jsme to pole neviděli. Jo. Jenom jsme si řekli, dobře, tak platí tato teorie a ta hmotnost vznikla díky tomu, že existuje Higgsovo pole. My jsme ho nebyli schopni najít, to byla jenom vlastně
když jsme vycházeli z toho principu vědeckého poznání, tak teoreticky modelově to bylo popsáno, ale empiricky jsme nebyli schopni ukázat. Najednou v roce 2013, když se opakují po druhý tu chybu, dokázalo, že to Higgsovo pole existuje a tím definitivně se potvrdila platnost standardního modelu. Protože toto Higgsovo pole uděluje částici mikrosvěta hmotnost. Teďkom první otázka, kterého každého napadne, každá částice má jinou hmotnost. Jak je to možné? To je to, proč jako existuje na to celá řada popisů takových slovních, jak to pochopit, stejně jako to kroužení toho elektronu kolem modulu, kolem jádra toho atomu. Žádná z nich není správná. Je to zase jenom abstrakce. A ta abstrakce říká to, že při těchto energiích, když ty částice se pohybují tím Higgsovým polem, tak se pohybují jakousi melasou, jakýmsi tekutým stavem prostoru, a to je brzdí. My víme, že to, že má něco hmotnost, nepoznám tím, že se na to dívám. Poznám to, když na to zatlačí. A tady je nějaký odpor, ten odpor je tření. Já na základě toho, že spočítám velikost toho tření, jsem schopen spočítat, jakou ta věc má hmotnost, jako příklad to uvádí. Takže byly ty částice, jakmile se začaly pohybovat tím polem, tak se začaly zbrždovat a tím vlastně to je ekvivalent hmotnosti. A tu my vlastně svým způsobem detekujeme jako hmotnosti částice. A proč některé částice mají vyšší hmotnost a některé menší? A teoretici to popisují tak, že ty částice aktivněji reagují s tím Higgsovým polem. Aktivněji, jako by se na ně nabalovalo větší množství toho Higgsova pole, větší množství těch Higgsových bozonů. A tím mají vyšší hmotnost. Proč tomu tak je, tak to tuto chvíli skutečně nevíme. Zatím jenom víme, že to Higgsovo pole způsobuje to, že existují částice, které mají hmotnost. Kdyby to Higgsovo pole nebylo, tak bude celá ten standardní model popisu toho mikrosvěta na vodě. Nebude prokazatelný, že tady, i když využíváme těch vlastností toho mikrosvěta, ale nebudeme vědět, proč ty částice mají hmotnost. To znamená, že před tímto obdobím, než se Higgsovo pole objevilo, tady byla jakási melasa polejí, který neměla stejné vlastnosti, jak je dneska v současnosti v tomto stavu a teplot vesmíru vůbec vnímáme. Kdyby jsme dosáhli toho, že budeme ty energie posouvat dál, tak se můžeme dostat do stavu, že vytvoříme hmotu, která bude mít pro nás neuvěřitelné vlastnosti a nevíme, jaký dopad to může mít třeba na fungování vůbec toho urychlovače, nebo jsou takové tragické myšlenky, které nebo spíš spekulace, které se domnívají, že by mohlo dojít k zániku vesmíru jako celku. Ale jsou to spekulace, které samozřejmě nejsou šířeny pouze laiky, ale třeba Hawking tvrdí, že prostě Higgsovo pole může způsobit konec vesmíru jako celku. Čili Higgsův boson je klíčem k pochopení toho, proč věci existují a proč mají hmotnost. A teď se dostaneme k vesmíru jako celku. Zjistili jsme, že vesmír má strukturu z nějakých částic, že tyto částice mezi sebou interagují, že vytváří určité hierarchie a že tyto částice mají nějaké speciální chování, že se v tom prostě pohybují, vytváří hierarchické struktury, můžou vytvářet vazby a ty vazby vytváří zase díky speciálním vlastnostem, které ty částice mají. Ten základní rozdíl mezi hmotnými částicemi a těmi fotony je zase jejich jedné kvantové vlastnosti a tou je spin. Spin je, jak jsem říkal, jakási abstraktně si můžeme představit tak, že je to rotace té částice. Některé ty částice rotují, některé nerotují. Některé můžou osu rotace měnit, některé ji nemění. Ty částice, které mají spin, který má nějakou hodnotu, jako třeba jedna polovina, dvě poloviny, tři poloviny, to číslo je jakýsi ekvivalent energie. Jo? Dá se přepočítat zase na džauly za sekundu. Jo.
Čili není to vyloženě abstraktní veličina, jak někdo říká, jako těžko představitelná. Ale ty částice, které mají nějakou hodnotu, tak těm říkáme fermiony. A tuhle, ty částice, které mají určitou hodnotu spinu, tak vytváří ty základní fundamentální struktury hmoty. A je to dané tím, že částice, které mají kladný spin nebo záporný spin, teda jako částice s nějakou hodnotou, mají speciální chování a to chování spočívá v tom, že se nemůžou spojit. Oni můžou být v určitém omezeném místě prostoru a nemůže nikdy dojít k jejich a v tom prostoru zaujímají určitou pozici, která matematicky vylučuje to, aby měli stejné kvantové vlastnosti. A tou kvantovou vlastností je orientace toho spinu třeba nahoru nebo dolů. Nemůže se stát, aby dvě elementární částice měly úplně stejné kvantové vlastnosti. Díky tomu, že nemají stejné kvantové vlastnosti, tak ty částice nějakým způsobem spolu interagují a vytváří strukturu. Kdyby měly úplně stejné kvantové vlastnosti, třeba stejný spin, tak se ty částice v tom prostoru chovají jinak, v tom časoprostoru. A takto se chovají bozony. To jsou částice, které mají spin rovný nule. A proto vytváří pole, proto vytváří elektromagnetické pole, proto vytváří ty silové pole, jako je silná interakce, slabá interakce a Higgsovo pole. Čili máme dvě struktury. Částice hmoty, které nazýváme fermiony, které umí vytvářet uskupení, a částice, které něma vytváří vazby, které můžou zaplňovat pole bez ohledu na ten základní princip, že dvě částice nemůžou být vedle sebe ve stejném pole. Se stejnýma kvantovýma vlastnostmi, kteří mezi něma vyměňují energii. A teď pokračujeme dál v tom chápání vesmíru jako celek. A pro jaké základně takové myšlenkové východisko pro chápání vesmíru jako celek je platí takový takzvaný kosmologický princip. A díváme se na vesmír jako celek, na jeho chování, tak vycházíme z toho, že se ten vesmír jako celek chová podle našich známých platných fyzikálních zákonů. Je to zase jakýsi předpoklad, ale může tomu být jinak. Jako. Zatím je to předpoklad, který nám vychází. Doufejme jako do budoucna, že tomu bude jinak, protože to umožní používat nové technologie a cestovat třeba prostě všechno. Čili do chování vesmíru jako celek integrujeme, je tady napsány přírodní zákony, které jsou známy z našeho běžného světa. Ten vesmír jako celek, zase vycházíme z jakéhosi předpokladu, jakési abstrakce, které říkáme kosmologický princip. A ten kosmologický princip nám říká, že vesmír vypadá ve všech místech stejně. Že se jeví homogenní a izotropní. Ať jsme v kterémkoliv místě toho vesmíru, tak se bude nám zdát ten vesmír stejný. Samozřejmě to platí v těch kosmologických měřících, kdy už jsme na tou úrovni těch nadkup galaxií. Jako tady v tomto prostoru, kde jsme, v naší slunečné soustavě je každý bod jiný, že? Protože tam je někde Mars, tam je Saturn, můžeme říct, že je jiný. Jo? Když to v tom kosmologickém měřící jako celek, máme pocit, že je vesmír všude stejný. Z toho vycházím a je tomu tak. A vypadá ve všech místech stejně, tak jak jsem měl na začátku nakreslenou tu mapu, ty globální struktury vesmíru. Kdyby jsme byli v kterémkoliv bodě toho vesmíru, tak budeme vidět stejnou hierarchii. Takže fyzikální zákony platí v celém pozorovatelném vesmíru, je zase základní předpoklad chápání vědeckého chápání kosmologického principu vesmíru. Všechna místa vesmíru se ví jako střed vesmíru. To znamená, že neexistuje výjimečný bod. To znamená, že vesmír není nějaká koule, protože kdyby jsme byli na jeho okraji, tak by jsme ten vesmír, tak by jsme nebyli v jeho středu. Jo. Čili každý bod vesmíru je jeho středem. Je to dané předpokladem, že vesmír je pouze je to, kde existuje prostor a čas. To znamená, že ona nemá oblast, kde není prostor a čas. Kdyby měla oblast, kde není prostor a čas, by byla třeba ta koule, to je náš prostor, a tady by byl jiný prostor. To znamená, že by tento princip neplatil. Ale my vycházíme z toho, že vesmír je to, kde je definovaný prostor
kde lze definovat čas. Neexistuje nadstruktura. Podle současného principu poznání samozřejmě jsou teorie, které se snaží tohleto obejít. Souvisí to třeba s teorií strun, více vesmíru a podobně. Ale to jsou v tuto chvíli jsme v oblasti spekulací a budování nových teorií. A další věc, která z kosmologického principu plyne, nebo kterou tvrdíme, že všechny objekty se z každého bodu vesmíru od nás vzdalují. Ať jsme v kterém bodě vesmíru, tak se všechno od nás vzdaluje. Neexistuje bod, kde by se něco vzdalovalo, něco ne. A vzdalují se vždycky na základě stejného principu, stejnou rychlostí. Každý bod ve vesmíru, který si určíme kdekoliv v prostoru, tak se od něho všechny věci vzdalují. Vzdalují se z kosmologického hlediska, to znamená od galaxií a nadkup galaxií. Samozřejmě je to způsobeno rozpínání vesmíru jako celku, který odnáší ty objekty od nás. Samozřejmě otázka je, proč my se takhle jako neroztahujeme, nerozpínáme a tak dále. Je to díky tomu, že mezi náma jsou ty vazby těch polí, které toto ještě drží pohromadě a které jsou silnější než ty vazby, které způsobuje ta temná energie, která to rozpínání vesmíru způsobuje. Nespůsobuje to jenom ta temná energie, způsobuje to i to, že vesmír jako celek je vlastně černé těleso, které si nevyměňuje energii se svým okolím. To znamená, kdyby si vyměňoval energii se svým okolím, jako třeba hrnec, když zahříváte, tak si vyměňuje tu tepelnou energii se svým okolím a to je, tak se to chová jinak. Ale ten vesmír vzhledem k tomu, že nemá vnější stěnu, nemá jiný prostor, tak při tom rozpínání je tento systém porušený. To znamená, že tam vzniká z těch základních zákonů termodynamiky vnitřní tlak, takže on je rozpínaný ještě tlakem z hlediska termodynamiky a k tomu tlaku ještě přispívá tlak vlastně té temné energie. Samozřejmě tady bohužel ten tristní závěr, že naše Země ve vesmíru nemá nějakou významnou roli, je z určitého pohledu středem vesmíru. Ale kterákoliv část vesmíru je středem vesmíru, takže můžeme usínat s pocitem, že jsme ve středu vesmíru. Tak, zmínil jsem se něco před chvíli o tom, že se vesmír rozpíná. Znamená to, že vesmír není statický. Tenhle ten poznatek je známý od dob pozorování, které prováděl Hubble, který je tady na tom obrázku znázorněný, který na základě pozorování galaxií zjistil, že tyto galaxie se od nás vzdalují. Zjistil to na základě změn vlnové délky záření, které od těch galaxií k nám přichází. Zjistil, že čím je ta galaxie dál, tím je víc natažená ta vlnová délka. Čím se může natáhnout vlnová délka? Změnou energie nebo rozsepnutím toho prostoru, kde ta vlna běží. Jo? Čili to je důkaz o tom, že se ten prostor rozpíná. Čili rozpínání prostoru způsobuje prodloužená vlnové délky. Toto je objev, který vlastně v 26. roce minulého století, už dneska už před minulého století učinil Hubble. A zajímavé je to, že čím jsou ty věci od nás dál, tím se vzdalují rychleji. A na první pohled nelogický princip, ale jednoduše, když si představíte kouli, kterou nafukujete, tak ty věci, které jsou ve středu koule, se vzdalují pomaleji než ty, které jsou na obvodu. A jenom když si to takhle v trojrozměrném prostoru představíte. Takže i ty věci, které jsou třeba namalované na obvodu toho balónku, kdyby měl ještě další balónek u sebe a ještě další, a tam jste měli namalované to stejné, kde to současně nafukovali, tak ty věci v tom středu se vzdalují jakoby od toho středu pomaleji než ty, co jsou na obvodu. A čili to je další zákon nepřímých důkazů toho rozpínání vesmíru. A ty věci, co jsou dál od nás, unikají rychleji. To znamená, ty věci, které jsou na okraji vesmíru, kdybychom si spočítali, jaká je takzvaná Hubbleova konstanta, která činí nějakých 70 km na parsek, tak byste a spočítali si stáří vesmíru, tak byste zjistili, že každým tím parsekem vám ta rychlost narůstá, takže na okraji toho vesmíru se některé věci vzdalují rychleji než světlo.
To znamená, že nám unikají za jakoby kauzální možnost pozorování, protože když něco uniká rychleji než světlo, tak nejsme schopni tu informaci z toho přijmout. Ale shodou okolností je to tomu tak, že díky stáří vesmíru, tak my ty věci ještě vidíme, protože my vidíme v jiném čase, než ve skutečnosti už, oni jsou v čase jiném, protože od té doby třeba uběhlo 13 miliard let a oni jsou daleko dál. Jo. Samozřejmě je to porušení speciální teorie relativity, obecné teorie relativity, kdy prostě se nic nemůže pohybovat rychlostí než světlo, ale zase to samozřejmě platí jenom v případě, že máme s čím tu rychlost porovnat. Jo, protože ta teorie relativity je o tom, že porovnáváme dvě inerciální soustavy, jak se vůči sobě vztahově chovají. A vesmír je jenom jeden a my nemáme ten prostor k čemu zvládnout. Kdyby existoval jiný vesmír, který by pozoroval nás vesmír, tak můžeme použít vlastně tenhle ten princip z té speciální teorie relativity a měl by se to chovat jinak. Ale tím, že vesmír jako celek nemá jinou inerciální soustavu, protože sama o sobě to je jedna inerciální soustava, tak se můžou tyto věci porušit vlastně tu speciální teorii relativity a pohybovat se rychlostí větší než rychlost světla. Tady je jednoduchý vzoreček, jak se vypočítá ta rychlost expanze toho vesmíru, kde jakási konstanta, která odpovídá té rychlosti rozpínání toho vesmíru krát vzdálenost, to můžeme spočítat jednoduše, jak rychle se od nás ta věc vzdáluje. Je to ve 100% shodou s pozorováním, čili je to teorie ověřená empiricky. Z toho, co jsem před chvílkou říkal, že se na okraji toho vesmíru můžou ty věci pohybovat rychleji než rychlostí světla, to znamená, že můžou být dál, než je historie vesmíru, protože těch 14 miliard let odpovídá 14 miliardám světelných let. Pokud se ten vesmír začal rozpínat z jednoho bodu rychlosti určitou, tak za 14 miliard let mohl dosáhnout vzdálenosti maximálně 14 miliard světelných let. Vzhledem k rozpínání vesmíru jsou ty nejvzdálenější věci od nás 46 miliard světelných let, či jsou mnohem dál v tuto chvíli, než odpovídá tomu Havlovému času. Havlův čas je čas vlastně od vzniku vesmíru po současnost. Vznikl vesmír, spustili se hodiny a ty dodnes běží. Teď mají nadšený těch 13,4 miliard let. Je napsaný 14, to jsou problémy. 13,8 Takhle se vesmír rozpíná. Tady máte graficky znázorněný, jak se ty objekty, ty kupy těch galaxií od sebe vzdali, jako by se zředoval vesmír. A je tomu tak, ten vesmír se skutečně zředuje. Jaký to má dopad na princip, který hovoří něco o energii toho vesmíru, když se to bude jako celek, tak ta energie tady, jako celek má ten vesmír energii stejnou, čili je tady princip jakýsi zachování energie. Ale kdybychom to brali prostorově, tak se ten vesmír zředuje a ta energie tady ubývá. Jsou teorie, které předpokládají, že vesmír může zmrznout. Že ta energie se za místě toho teda samozřejmě nedožijeme. Prostě objeví prostor, kde energie nebude žádná. To je k rozpínání vesmíru. Tak, s rozpínáním vesmíru úzce souvisí, jakou má takzvanou topologii. Když Einstein zveřejnil obecnou teorii relativity, která popisuje vlastnosti prostoru a je vlastně teorii gravitace, tak z toho plynul jeden takový poznatek, že když se analyzovaly ty rovnice toho, ty teorie gravitace, tak z toho plynulo, že ten vesmír může mít zvláštní vlastnosti, že se může rozpínat, nebo může zůstat konstantní, nebo se může smršťovat. To bylo v době, kdy on přišel v tom roce 1915 s tou obecnou teorií relativity naprosto nepřijatelná myšlenka. Protože v té době jsme si mysleli, že vesmír existuje jenom jeden a že to je to, co vidíme v podstatě pouhýma očima nebo nějakýma dalekohledama, kde jsou nějaké obláčky, které nazýváme mlhoviny. A v té době se vůbec nevědělo, že jsou to galaxie.
té době se nevědělo, že my jsme součástí nějaké jedné galaxie a že existují jiné galaxie. Čili vůbec jsme nevěděli, že ty galaxie se nějak pohybují vesmírem. Bral se to jako jakýsi nekonečný prostor. A ta myšlenka, že se to nějakým způsobem takhle ty věci od sebe vzdalují, nebo smršťují, nebo jsou konstantní, a jako byla naprosto nepřijatelná. Až ten Hubble, předtím Messier, který vlastně rozpoznal, že ty obláčky jsou obsahují hvězdy, třeba mlhovina v Andromedě, zjistil, že jsou tam hvězdy, že tam dokonce vznikají supernovy. Jo? Na základě toho byl schopen spočítat vzdálenost té galaxie na základě těch supernov nebo objevených cefeid proměnných hvězd. Tak se začala vytvářet jakási představa, jaký ten vesmír vlastně, jakou má tu základní strukturu. Že my jsme nějaké obyčejné galaxie a ty obláčky jsou jiné galaxie. A že pak vznikají kupy galaxií. A když se to spojilo s tím Hubblem, který zjistil, že ty galaxie, které ten Messier popsal, některé definoval jako mlhoviny, některé jako galaxie, uskupení hvězd, jo, tak se vlastně začaly tyto věci spojovat s tou Einsteinovou teorií relativity. Poprvé na to upozornil Friedman, který přišel s tím, že to chování toho, že ta Einsteinova teorie relativity má nedostatek. Jo, že je tam potřeba s tím něco udělat, ale Einstein ještě předběhl a vložil do té teorie relativity jakousi konstantu, kterým zabránil tomu, aby někdo vnímal obecnou teorii relativity v tom smyslu, že se může rozpínat vesmír nebo smršťovat nebo něco takového. Jo. A Einstein pak přiznal později, že to byla jeho největší chyba v jeho vědecké kariéře. A právě ten Friedman mu tu konstantu z toho odstranil a vytvořil svou vlastní teorii, který se dneska říká Friedmanovský vesmír. Na základě toho Friedmanovský jeho teorie napsal jednoduchý vztah pro ty tři řešení, které umožňuje bez té konstanty ta obecná teorie relativity. A to, že se buď vesmír rozpíná, že zůstává konstantní, nebo se smršťuje. Už se to souvisí taky se zakřivením toho vlastního prostoru. Když si vezmeme to, jak je ten vesmír zakřivený, tak z teorie gravitace plyne něco, že jakýsi poznatek, že to zakřivení vesmíru ovlivňuje hmota, která ho obsahuje. A ta hmota samozřejmě obsahuje záření, hmotu látky a jako něco, co my dneska říkáme temná energie. Existuje něco, čemu říkáme vlastně poměr mezi jakousi kritickou hustotou vesmíru a tou skutečnou. Kritická hmota vesmíru je jakási konstanta, která je daná jednoduchým vztahem, který vyplývá z těch diferenciálních rovnic té Einsteinové teorie relativity a zjednodušeně jsem ji připsal tady do tohoto tvaru. Čili kritická hmota vesmíru je hodnota, která plyne z teorie relativity a znamená to, že vesmíru by měl v té době, kdy vám to psal, dneska víme, že tam třeba jeden atom na metr krychlový, vyplývá, že ve vesmíru je 6 protonů na kubický metr. Je to jednoduchý gravitační konstanta a Hubbleova konstanta. Čili z toho my spočítáme jakousi kritickou hodnotu vesmíru. Teď zjišťujeme, jaká je skutečná hmota vesmíru. A porovnáváme to s tou kritickou. Jestliže skutečná hmota vesmíru v poměru k té kritické je větší než jedna, tak ten vesmír má topologii, kde neplatí ten známý euklidovský princip, že součet úhlů v trojúhelníku je roven 180 stupňů. To znamená, že je kruhový. Jestliže ten poměr, tady to máte napsaný, ten poměr je poměr hustoty vesmíru, kterou pozorujeme, té kritické teoretické hustotě vesmíru, a tady máte, jakou to má mít hodnotu. Pro objasnění těch vztahů, který tady uvádím. Jo. To je jednoduchý vzorček. A zjistil, že pokud je ten poměr kritické hodnoty a skutečné hodnoty vesmíru roven jedné, tak je vesmír nekonečný a euklidovský. To znamená, že tam platí známé euklidovské zákony o čtverci, trojúhelník a tak dále. Nebo může mít strukturu s kladnou křivostí,
nebo strukturu se západnou přímostí. Tady je součet úhlu v trojúhelníku menší než 180 stupňů. Vy jste si to promítli. Je to udělané samozřejmě v různém prostoru, až v různém prostoru se to nedá nakreslit. Je to zase abstrakce. Teď důležité je zjistit, jaká je hustota toho vesmíru skutečná. To se dá spočítat vlastně z počtu galaxií, z počtu toho, co v tom vesmíru vidíme. A z toho, co jsme si ukázali předtím, z toho gravitačního působení temné hmoty na ty velkorozměrné struktury galaxií. My jsme schopni na základě toho spočítat, jakou hmotnost má ta temná hmota, protože její gravitační účinky svým způsobem ovlivňují rotaci hvězd kolem galaxií, ovlivňují pohyb galaxií v rámci toho extragalaktického prostoru. Čili my jsme schopni spočítat skutečnou hmotnost vesmíru přibližně samozřejmě. Že? Čili my víme, jaká je skutečná hmotnost vesmíru a odvodíme si z teorie relativity kritickou hodnotu vesmíru a z toho ten Friedman odvodil, jakou topologii ten vesmír má. Čili on došel k tomu, že vesmír je nekonečný a že má euklidovskou charakteristiku, že tam platí klasické zákony, tak jak známe z klasické matematiky euklidovský zákon. Tohle je úvod do toho, co si budeme teď říkat o rakovním záření, protože tam budou přímé důkazy toho, že tomu tak skutečně je. To je teorie. Tady jsme to empiricky ještě nedokázali. Jenom jsme si spočítali hmotnosti, vytvořili jakési teorie. A teď se dostáváme k reliktnímu záření, který má dokázat to, o čem jsem hovořil v tom předcházejícím slajdu. A co je to reliktní záření? Reliktní záření je radiové záření, které přichází ze všech směrů vesmíru. Kdybychom si pomocí nějakého radioteleskopu měřili intenzitu toho záření z celého vesmíru, tak dostaneme takovýto obrázek. Jsou tam různé fleky. Žluté, modré, červené a tak dále. Ty fleky se od sebe nějakým způsobem liší. Liší se barvou a liší se svou velikostí. Ta barva určuje teplotu toho reliktního záření a ta velikost určuje velikost jakéhosi rozměru, jakési fluktuace. Co to reliktní záření je? Reliktní záření je záření, které vzniklo zhruba 340 tisíc let po vzniku vesmíru. Čili jestliže my se díváme dneska na oblohu, tak vidíme hvězdy, vidíme galaxie, jim v tom prostoru odpovídá určitá historie, určitý čas a někde v pozadí za těma hvězdama ještě jde jakési záření. Čili my, když se díváme na hvězdy, tak se díváme do historie. Jo? Čím je dál, tím je prostě to světlo letělo delší dobu, ale takhle se díváme v podstatě do historie vlastně vývoje toho prostoru. A nejdál, kam vidíme v současnosti, je to reliktní záření. To z toho důvodu, že předtím nebylo možno přijímat žádné informace z vesmíru před těmi 340 tisíci let od doby vzniku vesmíru. Proč to záření vzniklo v tom vesmíru? Do té doby se formovala nějakým způsobem hmota, Higgsovo pole, částice získávaly hmotnost a začaly se formovat základní struktury, jako jsou protony, neutrony, objevovaly se elektrony a bylo to ve stavu horké plazmy. To znamená, že protony s neutronama lítaly prostorem, ten byl kolem nich zaplněn elektronama, ale ty elektrony ještě neměly žádnou vazbu s těmi atomovými jádrama, protože ten vesmír byl horký. Tomu se říká plazma, jo? Že jsou ty jádra atomů zbaveny elektronů. Toto je neprůhledné prostředí. Tak jako když se díváme na sluníčko, sluníčko je ve stavu plazmy a my nevidíme do sluníčka, je to neprůhledné, my vidíme jenom ten povrch, vidíme jenom to, co vychází z toho sluníčka ve formě jakéhosi elektromagnetického záření a toto způsobují elektrony, které se nějakým způsobem odvážou od jader atomů. To je princip vzniku elektromagnetického záření. Říkali jsme si, že vesmír se během svého vývoje rozpíná. Z termodynamických zákonů plyne, když se něco rozpíná, tak to chladne. Když něco stlačuje, když pumpuje kolo, tak se to zahřívá. Vesmír, jak se rozpínal, tak ten vesmír chladl a zhruba těch 340 tisíc let před naším po vzniku vesmíru ochladl natolik, že se ty elektrony, jejich energie se snížila, oni se začali vázat k jádrům atomů.
Jo, čili začali obíhat, jak jsme si ukazovali, kolem těch atomů. Jo. A ty elektrony mizely v tom prostoru mezi těmi atomy. Samozřejmě kromě těch atomů a elektronů v horké plazmě tam lítalo různé typy elektromagnetického záření o různých energiích. Jo. A tohleto záření se právě interagovalo s těmi elektrony a předávalo jim energii, ten elektron se zrychlil, natáhla se vlnová délka, tak jsme si kreslili a tak dále. To znamená, jako by se rozptylovalo to záření na těch elektronech a neunikalo z toho vesmíru jako celku. Až se ty elektrony navázaly na ty atomy, tak to záření elektromagnetické nemělo s čím interagovat. To znamená, opustilo ten prostor té hmoty a rozsvítilo, vylítlo z něho ven. A toto my vlastně pozorujeme. To je ten obrázek. V tuto chvíli se atomům navázaly elektrony a objevilo se ve vesmíru tohleto elektromagnetické záření. Mělo vlnovou délku zhruba viditelného spektra. Dneska ho pozorujeme na radiových vlnách. Myslím, že tam uvedený, to je frekvence nějakých 150 GHz. No, či radiovlnou, která je naladěná na této frekvenci, slyšíme z celého prostoru vesmíru jakýsi šum. Zesilíme si ho a když to pěkně rozložíme, tak nám z toho vznikne taková tuma. Samozřejmě tohleto odpovídá, tak se podívejte na vlnovou délku, to odpovídá nějakým centimetrům. Já jsem říkal, že v okamžiku, kdy to se vyzářilo z toho vesmíru před těmi 340 tisíci let, to mělo vlnovou délku světelného záření, což je nějakých 700 nanometrů. To znamená, že během toho času se ta vlnová délka toho světla natáhla. Než to světlo doletělo k nám, tak se natáhla ta vlnová délka na ty 2 cm. Proč? Protože se ten vesmír rozpíná a natáhla tu vlnovou délku. Čili tohleto záření je mimo děk, teda přímým důkazem toho, že vesmír se rozpíná. To je první věc. To je 700 nanometrů, mělo při vyzáření. A pro zajímavost tady v současné frekvenci můžeme přiřadit nějaké množství energie a to množství energie to můžeme přiřadit určitou teplotu. Že? Toto záření má teplotu 2,736 stupňů Kelvína. Je to ekvivalent energie, která je k nám přenášena. Že? Tady jsou jedné, tady jsem říkal, že ty barvičky rozlišují teplotu. To rozlišení je na úrovni tisícin a desetitisícin stupňů Kelvina. My máme dneska tak dokonalé přístroje, že jsme schopni ten rozdíl teploty detekovat. Čili tady se nejedná o nějaké stovky tisíce stupňů, ale desetitisícin stupňů Kelvina. Dalo by se říct, že celý vesmír má stejnou teplotu, ale nemá. Je v tom rozdíl. To je první poznatek. Čili vesmír se rozpíná, přímým důkazem je relikní záření, které vzniklo, které se ve vesmíru vyzářilo v okamžiku, kdy se elektrony navázaly k jádrům atomům díky ochlazení a rozpínání vesmíru. Mimo jiné v tom okamžiku ve vesmíru vznikla tma. A první světlo se ve vesmíru objevilo, až když vznikly první hvězdy nebo první galaxie, které to rozsvítily. A co tady těmto rozdílům ty teploty na té mapě toho relikního záření říkáme fluktuace. Ten rozdíl těch rozměrů, tím se říká prostě cílným slovem fluktuace, proto to tady používáme. A proč tam ty fluktuace vznikly? A to záření, které v tom vesmíru bylo, před tím okamžikem, když se vyzářilo, tak různě lítalo tím prostorem a kolem různých uskupení hmoty. Tu hmotu tvořily protony a neutrony. Protony a neutrony v tom globálním vesmíru v té době na sebe působily gravitačníma silama. Jo? A vytvářely skupiny zase fluktuací hmoty. Ty fluktuace hmoty, těmi prochází toto záření. Když si představíme, že dochází k nějakému gravitačnímu působení hmoty, v tomto případě těch protonů, které se začnou přitahovat, tak se dojde k okamžiku, kdy začne převládat síla záření, která v tom prostoru je a zase tu hmotu roztahuje. Jo.
Čili ty první, jakoby uskupení hmoty obrovských rozměrů samozřejmě, tak to pulzovalo. Kdybych si představil, že něco pulzuje, tak to odpovídá jakési vlně. A to záření, které prochází tou hmotou, tak když prochází těmato vlnama, tak je těma vlnama ovlivňované. Když prochází tou hustou hmotou, tak přichází o svou energii a když vylítne z ní, tak zase tu energii třeba má i zeslabenou. Čili intenzita té energie, která přichází z toho raného vesmíru, je daná množstvím hmoty, kterou to záření vlastně procházelo v tom okamžiku. Čili je to obrazem rozložení hmoty v tom raném vesmíru. To je protonové, to je baryonové hmoty, jak ji známe dneska. Čili těmto fluktuacím odpovídá rozložení hmoty. Teďkom ty fluktuace, jsem říkal, že mají různou teplotu. Víme, že modrá je teplejší, žlutá je méně teplá, červená je méně teplá, tak to je známý věný zákon. Takže se tady objevují oblasti, které jsou jakoby horké, oblasti, které jsou chladnější. A je tady určitý poměr jejich velikosti. A toto se dá využít ke zkoumání vlastnosti toho raného vesmíru v době, kdy to záření z toho, tímto způsobem přes tu hmotu procházelo. Jakým způsobem? A to, co jsem říkal tady, ty původní, on se tomu říká cizím slovem primordiální, fluktuace té hmoty vytvářely tu nerovnováhu mezi tlakem vlastně gravitace a zářením, který ta rozpínala. V místech, kde bylo větší hustota, větší gravitační smočňování a tak dále, tady to máte nějakým způsobem popsáno. Tohleto smočňování si můžeme představit jakoby chvění. Je to vlnění, je to stejné vlnění jako zvuk. My používáme pojem zvuk raného vesmíru, ono to má určitou frekvenci. Víme z teorie analýzy zvuku, že můžeme tento zvuk rozložit do určitých harmonických, které přesně popisují charakter toho hudebního nástroje. Pokud bychom tuto metodu použili na analýzu těch zvukových raného vesmíru, tak se můžeme teoreticky dozvědět o vlastnostech hmoty v tom raném vesmíru. A jakým způsobem? My samozřejmě nevíme, co je to harmonická analýza, nevíme, co je to Fourierův rozvoj a tak dále, z kterého se to počítá. Hudebníci, kteří studují teorii hudby na vyšší úrovni, tak samozřejmě ví, co je to harmonická analýza. Ta harmonická analýza znamená to, že se třeba mění amplituda a vlnová a frekvence daného zvuku. A my jsme díky třeba u toho hudebního nástroje poznají, z jakého to dřeva a tak dále, v kterém místě je, co umístěno a tak dále. Že z harmonické analýzy toho zvuku. A to se dá prostě na přístroj, který analyzuje vzduch, rozeznat, že, a matematicky popsat. To stejné se dělo v tom raném vesmíru. Řekl jsem, že to zhušťování mělo charakter zvukových vln. Teď každá zvuková vlna má svoji rychlost. Tato zvuková vlna má přesně definovanou rychlost, která odpovídá vlastnostem plazmatu. My teoretického plazmatu víme hodně a víme, že toto byl stav vlastně horkého plazmatu té hmoty. A my víme, jakou rychlostí se v plazmatu může šířit zvuk. Ale toto je zvuk, který je způsobený, ne, tady je zvuk chvění molekul vzduchu, tady je zvuk chvění atomu plazmatu, že? Tam se pohybuje rychlostí, která je přesně definovaná. Je to 1/3. To je jednoduchý přepočet. A rychlost světla lomeno je 1/3. Čili pohybujou se ty zvukové vlny rychlostí menší než je rychlost světla, ale poměrně velkou, protože 1/3 je tuším si 1,42, když 300 000 dělíte 1,42, kolik vám vyjde nějakých 150 km za sekundu. Čili není to ještě relativistická rychlost, ale to rychlost poměrně veliká. Jestliže víme, že se něco pohybuje nějakou rychlostí, tak jsme schopni spočítat, kolik kilometrů to urazí za určitou dobu. Když víme, že vesmír v té době měl 340 tisíc let, tak jsme schopni spočítat, jakou vzdálenost
ten zvuk v tom vesmíru urazí. A tato vzdálenost, vlastně té největší vlny, odpovídá 200 tisícům světelných let. Rozumíme si ještě jednou? My jsme schopni, známe rychlost šíření zvuku v raném plazmatu, to je první věc. Víme, jak dlouho se šíří. Šíří se 340 tisíc let, jako příklad. Z toho počítáme V rovná se S lomeno T, čili z toho můžeme spočítat, jakou vzdálenost ten zvuk urazí. Ten zvuk urazil vzdálenost 200 světelných let, což odpovídá rychlosti zvuku v tomto prostředí násobeném stářím vesmíru, to je to, co jsem řekl, proto to máte na těch slidech, abyste si to mohli k tomu vrátit. A toto vytváří ty největší horké skvrny na tom předcházejícím obrázku. Když jsem mluvil o harmonické analýze, ten zvuk prochází tou vlnou a tam, kde dojde k zhuštění, tak on tou vlnou musí projít dvakrát. To znamená, že ten rozměr té skvrny na tom reliktním záření bude o polovinu menší. Čili kdybych udělal statickou analýzu velikosti těchto skvrn, tak udělám vlastně harmonickou analýzu zvuku raného vesmíru. Jednoduché. Jak to vypadá v praxi? Z té harmonické analýzy toho zvuku, toho raného vesmíru, mám představu o velikosti těchto skvrn. To odpovídá 200 světelným letům. Kdyby vesmír měl kladnou křivost, tak tato skvrna nebude mít tento rozměr těch 200 000 světelných let, ale bude větší. Protože křivý prostor působí, funguje jako čočka, zakřivuje prostor. Kdyby měl zápornou křivost, tak tento rozměr bude menší. Takže já z rozboru vlastně analýzy zvukové vlny tady toho reliktního záření jsem schopen spočítat statisticky, jakou křivost má vesmír. Tam před chvílou jsme si na tom Friedmanovém modelu uvedli teoretické možnosti křivosti vesmíru a toto reliktní záření je přímým důkazem toho, jaká křivost vesmíru je. Protože to pozorování odpovídá vlastně přesně rozměrům těch skvrn v tom reliktním záření, tak, jak ji máme teoreticky spočítanou, tak z toho usuzujeme, že vesmír není zakřivený, že je euklidovský. Tady vidíte vlastně ten model zvětšení nebo zmenšení křivosti vesmíru. A já jsem mluvil o tom, že tou harmonickou analýzou můžeme spočítat nějaké amplitudy jakoby toho zvuku. Podobně, jak je to u toho hudebního nástroje. Ty amplitudy byly teoreticky takto naznačeny. To je amplituda těch 200 000 světelných let. A pak se ta amplituda je pak tady poloviční, u skvrny, kterou to záření prochází dvakrát zvukové, a pak se postupně snižuje. To byla teorie, která vycházela z tohoto modelu, udělat tuto analýzu. Ty body, které tam jsou, tak jsou výsledkem pozorování družic a projektů, které skutečně měřily velikosti těchto skvrn. A ty přesně potvrdili tu teoretickou křivku. Čili to je empiricky dokázané, že vesmír je euklidovský. To je název projektu, toto je pozorování z družice VINAP, kde se používalo to pozadí, to reliktní záření, Wilkinson a anizotop prů v roce 2003, pak následoval Planck, který to zpřesnil. Myslím, že koncem letošního roku mají být zveřejněny poslední výsledky družicí plán, který tuto křivku ještě zpřesní. Nicméně v tuto chvíli jasně, že to takhle probíhá. Čili tady toto číslo na té horní ose odpovídá křivosti vesmíru. Všimněte si, že to maximum je na jedničce. Toto je číslo, které odpovídá vlastně harmonické analýze, které plyne z té Fourierové transformace, ale je přepočítání do té srozumitelné formy toho křivosti toho vesmíru. To je ta omega, která se tam stále opakuje. Toto je intenzita energie, která je vyzářená z daného bodu. Čili
největší to jsou ty nejteplejší skvrny, chladnější, chladnější. A tady to, co se takhle pohybuje, čili z toho reliktního záření jsme definovali, jakou má vesmír topologii. Zdá se, že to máme empiricky potvrzené. Další věc je, co ještě z toho můžeme poznat z rozboru toho záření. To červené, co se tady pohybuje, je modelová křivka. To, co ty body, které jsou tady, to jsou ty též body z různých projektů. Je to zase stejná křivka. Energie, to je ten multipol, to je vlastně tato hodnota. Stejně bychom tady kolem té stovky někde bychom se dostali na křivost vesmíru. Toto je modelové chování čehosi a je to modelové chování jakéhosi čísla, který určuje procentuální zastoupení hmoty. Protože to záření prochází hmotou. Oni, když si namodelovali tuto tu křivku, různé parametry, tak se toto číslo měnilo a v okamžiku, kdy ta křivka měla tento charakter, tak se ukázalo, že je to 27 plus 5%. To znamená, že vesmír obsahuje 27 plus 5% hmoty. Toto, když jsme se bavili o tom, že byla jakási teorie schování gravitačního působení normální a temné hmoty, tak to byla jakási teorie, jakýsi předpoklad. To znamená, že toto reliktní záření ještě navíc potvrdilo platnost toho předpokladu, kterou pozorujeme z pohybu galaxií a extragalaktických celků. Čili z toho reliktního záření jsme získali další informace. Zbytek je temná energie. Čili množství bariové hmoty určuje, to množství bariové hmoty vlastně křivosti křivky přímo odpovídá předpokladům, které byly vytvořeny na základě gravitačního působení těles na sebe navzájem ve vesmíru. A protože jeden důkaz nestačí, toto je ještě graf ze tří projektů. Představme si na této ose, že máme procent, tady je sice jednička, ale je to 100%. Jako. Na této ose máme nanesenou 100% energie, temné energie. Na této ose máme 100% baryonové hmoty, to znamená 100% hmoty, jak tedy baryonové, tak temné. 100%, 0%. 100%, 0%. A když bychom tyto dva body spojili, rozdělíme ten vesmír na takzvaný plochý a uzavřený. Teď, jak využít tohoto grafu? Tady jsou tři projekty. Toto je projekt, který je výsledkem těch baryonových oscilací, který statisticky body umisťuje do těchto procentuálních hodnot množství temné energie a temné hmoty. Statisticky, ono se nedá nikdy ta statistika udělat úplně přesně. Pak se udělal projekt supernov. Pomocí těch supernov jsme schopni zjistit křivost vesmíru a rozpínání vesmíru. Statisticky působení temné energie a hmoty se dá rozložit do nějaké plochy. Jo, výsledky těch pozorování nejsou přesný, ale statisticky to jsem schopen rozložit do určitého procentuálního rozložení. Pak si vezmu ještě jiný projekt. To je ten, co jsme před chvilkou analyzovali. A když ty projekty složíme a přeložíme přes sebe, tak se tady v určitém bodě sejdou. Čili to je největší pravděpodobnost toho, že ty projekty jsou správné. Já mám tři experimenty a v jednom bodě se mě ty projekty mají společné hodnoty. Čili tady pravděpodobně bude největší pravděpodobnost toho, že ta statistika odpovídá realitě. Když se podívám, kde jsme, tak co zjistím? Procentuální obsah temné energie a procentuální obsah temné hmoty a baryonové hmoty.
Čili z těchto vlastně tří projektů vlastně mám další potvrzení toho rozložení hmoty ve vesmíru. Tady je ta myšlenka, kterou jsme si zakončili tu část o mikrosvětě. A použil jsem tento vtip zase ze skript pana profesora Mikuláška, když by to bylo všechno tak snadné. Není to tak snadné. Tak vše to souvisí a ovlivňuje, co jsme si probírali, vznik vesmíru. Toto je už závěrečná část. Jsou to věci, které znáte, které jsou všeobecně vnímány a akceptovány. Jediné, co z hlediska toho, co jsme si uváděli úplně na začátku, a to je teorie a empirie, je to, že my jsme v současné době omezení schopnostma a teoriemi, které máme k dispozici, a ty nám umožňují popsat chování vesmíru jenom do určitého času a do určitých energií. Ty jsou omezeny známýma zákonama, kam patří zejména Planckovy konstanty, Planckův čas, Planckova teplota, Planckova energie. Ten Planckův čas je čas, který můžeme ve svých teoriích a ve svých rovnicích používat, aby nám vycházely smysluplné hodnoty. A je to omezený tím časem 10 na minus, tuším, že je to 48. A energii 10 na 19 giga elektronvoltů. To je stav vesmíru, čili není to ten bod nula. My neumíme popsat vznik vesmíru z bodu nula, kdy byla nekonečná hustota, byl nekonečně malý. Neumíme to popsat těma teoriema, který jsem uváděl na začátku. To je obecná a speciální teorie relativity, čili makrosvět, Newtonovy zákony a kvantovou teorii. Neumíme to popsat. Uměli bychom to popsat, kdyby teoreticky byla dotažena do konce a ověřena kvantová teorie gravitace, nebo byla ověřena a potvrzena teorie strun. Ty sjednocují, jak ta teorie strun, tak kvantová teorie gravitace sjednocuje dvě ty používané teorie dohromady a je schopna teoreticky vysvětlit sjednocení všech interakcí do jednoho místa, a to by nám umožnilo pochopit chování vesmíru. Opustili bychom ty konstanty, které nám teorie mikrosvěta vnucuje, a byli bychom schopni pochopit, co se dělo předtím. Tady je ten Planckův čas, už jsem zapomněl to na 43. Já myslím, že to v zásadě jedno. A kdy došlo vlastně k vydělení té gravitace od těch ostatních interakcí, kterou jsme viděli, kdy začala být vnímána gravitace jako samostatná interakce. Předtím ten vesmír byl ve stavu, kdy jsme nebyli schopni rozlišit slabou, silnou elektromagnetickou gravitační interakci. Bylo to ve stavu, který neumíme definovat. Tam byly spojeny vlastně ty interakce mikrosvěta s teorií křivosti prostoru od Alberta Einsteina. Jednu interakci, jedno působení na něco, co bylo v té době hmota. Ale nebyla to ta hmota, kterou známe dnes, protože ta hmota se začala vydělovat teprve až rozštěpení těch interakcí. Či toto je čas, který měl omezený naše poznání. My jsme schopni vesmír posuzovat a poznávat od toho okamžiku, kdy vzniklo to Higgsovo pole. Takže otázka vzniku vesmíru, tak jak jsme schopni potvrdit na základě skutečných empiricky prokázaných a vědecky prokázaných dokladů, vzniká až v tom čase 10 na minus 11 sekundy. A to je čas, který jsme si popsali v té úvodní části o elementárních částicích, kdy Higgsovo pole způsobuje zhmotnění částic v prostoru ve vesmíru. Čili od tohoto okamžiku my jsme schopni ten vesmír experimentálně popsat na našich urychlovačích.
co je dál, tak těch energií jsme zatím nedosáhli a nejsme schopni si ten vývoj toho vesmíru nasimulovat. Tady už probíhají takové jednoduché neznámé věci. V čase 10 na minus 5 sekundy se nám vytváří krásné hadrony. Pro nás známe ze tří kvarků, protony a neutrony. Tohle to tady vlevo, to GPC je takzvaná kvark-gluonová polévka. Je to stav hmoty, kdy ty gluony a kvarky nejsou vázané do systému. Předpokládá se dnes, že ve vesmíru existují hvězdy, které pod vlivem gravitace, než se stanou černými dírami, tak procházejí tím obdobím, kdy jsou kvarky odděleny, navzájem je přerušena ta vazební síla, kterou způsobují ty intermediální částice gluony, a ta hmota má takový beztvarý charakter. A toto je závěrečný slide. Já jsem použil tady několik citátů, abych naznačil, že vše, co jsme si povídali, je vlastně jenom množina současně ověřených poznatků, ověřených teorií. Existují spekulace, které se postupně vyvíjí, možná i v teorie, které ten vesmír, jak mikrosvět, tak ten globální vesmír můžou popisovat i jinak. Tedy pan Weinberg rozvíjí hypotézu mnoha vesmíru. Ta teorie vychází, že vesmír neobsahuje jenom jeden prostor a čas, ale mnoho paralelních prostorů, z toho plynoucí mnoho paralelních vesmírů. A teoreticky je to rozpracováno tak, jak byl rozpracován standardní model mikrosvěta, a jenom se čeká na to, až se objeví důkazy, které by mohly tuto teorii nějakým způsobem potvrdit. A není to snadné, protože stále jsme omezeni Planckovým časem, Planckovou energií, a budou se tyto věci jen těžko prokazovat. Ale to stejné jsme si mohli myslet v roce 1920 o teorii gravitace a teorii mikrosvěta. Ale zatím prostě ty přímé důkazy nejsou. Souvisí to skutečně s vývojem teorie strun, teorie superstrun a potvrzením platnosti buď teorie gravitace, nebo teorie mikrostrun, které by nám umožnily rozvíjet teorie, které, kdybychom se dostali za tu hranici 10 na minus 40 času, a tím bychom se mohli vlastně zabývat tím, jak ten vesmír vlastně vznikl. Vznikl ten bod nula, že to byl průnik z jiného vesmíru. Jestli jsme se tento vesmír vznikl prolnutím několika stěn paralelních v tom kryptografickém vesmíru, kdy se spojili v jednom bodě prostoru a jakousi asymetrií vlastně těchto pochodů se tento vesmír objevil jako realita. Jo. Jsou to otázky, které se těžko chápou filozoficky, tak jako se těžko chápou ty zásadní otázky v té oblasti kvantové fyziky. Tak i toto je těžko pochopitelné tím základním myšlením, kterým je člověk od přírody vybaven. Nicméně je to cesta, která je v každém případě otevřená, protože to, co víme v současnosti o teorii relativity, to, co víme v současnosti o mikrosvětě, je prostě zlomek toho poznání, který nás do budoucna teprve čeká, protože jsme to vybudovali za 100 let. A to je prostě ve srovnání s časem, který nás v oblasti poznání čeká, prostě naprosto nepatrná oblast. Takže já lze očekávat, že to, co zatím vlastně čerpáme, ty informace o složení našeho vesmíru, o jeho křivosti, jak znázorně tady ten závěrečný obrázek, je nepatrná část té skutečnosti a té skutečné reality, jaký vesmír ve skutečnosti je. Tyto objevy jsou dobré před námi. Takže já děkuji za pozornost a doufám, že vás to neunavilo. A znovu zdůrazňuji, že je to jenom předpremiéra přednášky, která se má teprve vypilovat a na základě těch dnešních zkušeností ucelit tak, aby byla přístupná i široké veřejnosti a snadno pochopitelná a zajímavá.
zajímavější, než byla tato dnešní předpremiéra. Tak díky. Je fakt, že jako představit si nějaký sloučení šestirozměrného prostoru do nějaký takový ty koule prostorový, já si neumím představit ani třírozměrně, když si na ty kauši o koule se dívám, kam to vede a snažím se v tom najít nějaký smysl, on tam není totiž, to je to zajímavý, takže nevím, jak on na to došel, jestli prostě vysvětlil věci tím způsobem, že v tom není vidět smysl, je smysl toho vysvětlení, tak je to docela zajímavé. Prostě nevidím tamto z těch 6 minutých prostorů, jak to myslel. Ale dovedu si představit, že prostě že těch 10 rozměrů musí být, že těch 6 minutých rozměrů odpovídá hierarchii těch kvantových částic, ponovo ve skutečnosti jejich 6 tříd. Jo. Takže každý to svinutí by znamenalo vlastně svinutí jedné elementární částice, nebo té třídy elementárních částic. Tož by mělo logiku, samozřejmě si to nedovedeš představit. Jo? A jak do toho zapojit vibrující strunu, tak to už vůbec nelze si představit. Jo? To je zase analogie. Jo? Analogie s tím, že něco kmítá, že to má odpovídající energii, víc kmítá víc energii, ale jak to prochází tou kaušou koulí, jak to tam hraje roli. Ne? Logicky je to, že prostě 10 rozměrů je základ vlastně strunový teorie, 4 rozměry naše, jo, a 6 rozměrů, které odpovídají elementárním částicím. No a 11. rozměr, co je M teorie, je prostě paralelní osa, která spojuje všechny tyto rozměry, oni jsou vlastně takhle, jakoby, jako listy novin, jednotlivý ty rozměry toho vesmíru, a ta 11. M teorie vlastně takhle propojuje. A ten vznik vesmíru oni vyslovují tím, že došlo k propojení těch jednotlivých listů mezi sebou, což je A aby se to dalo pochopit, tak je to to stejné jako narušení symetrie. Takhle se to nikdy nemůže stát, ale jednou za čas dojde k porušení symetrie a ty dva listy se propojí díky ty 11. ose. A jako můžu si to myslet, ale můžu to někomu říkat, ale proč? Nerozumím tomu. Jako nemá to, není to uchopitelné lidským rozumem, jak se to prostě občas říká. No. Ale jako matematicky to prostě oni umí teda krásně popsat, že? A to ta teorie jako teorie je asi rozpracovaná velice dobře a dělá se na ní 20 let, že? Takže určitě ty teoretičtí fyzici ví co a matematici co píší, že? Ale jak to dostat do té reality a představit si to a potom eventuálně toho využít, jo? Technologicky, jo? Tak někdy v budoucnu, tak to jde to, ale my to ještě nemáme. Asi tak, ale vždy to stojí za to se tím zabývat, jak jsem tím vždycky opovrhoval, protože já tady už nevím, co bych tam studoval. Všechno už tak jako průhledný, jak facka. Už tam není ten původní obrázek. Je tam ten původní obrázek, že si to člověk začne spojovat tady s tím kryptomodelem toho vesmíru, ten tam prostě je. Tak já jednou hvězdám. Dělám něco. No, tak když začíná noc, jako...